Dobrý večer, já vás vítám a za chvíli nás i uvidíte. Já taky vás vítám a mě taky nevidíte. Jo, dobrý večer. Jsme tady na vysílání neporozumění ve vztazích a jak mu předcházet. A nás čeká společný večer, kdy budeme mluvit hodně o mužském a ženském prožívání a dozvíte se, co byste měli, kolem čeho byste měli být opatrní, když zacházíte s muži a když zacházíte s ženami. Tak, my se vám ještě malinko představíme stručně. Věřím, že hodně z vás, kdo se díváte, nás už znáte, ale někdo možná ne. Takže se jmenujeme Denisa a Richard, tak už 20 let jo. Učíme v oblasti vztahů, v oblasti intimity, pořádáme semináře, páry i pro jednotlivce. A jednou jako z velkých, velmi silných oblastí, na kterou se zaměřujeme hojně a rádi, jsou právě partnerské vztahy a partnerská intimita. A pomáháme lidem, aby spolu byli víc šťastní, aby mohli znovu najít lásku k sobě nebo ji ještě víc podpořit a rozvinout. Pomáháme lidem i v situacích, kdy už si třeba mysleli, že k sobě nenajdou cestu a zkusili tu práci s náma, většinou to byl kurz retreat pro páry jako takový poslední, jako takovou poslední šanci, jestli se třeba přece jenom ještě něco nezmění a ihle, ono se často něco změnilo. A musím říct, že pro mě osobně je to úžasný vědět, že opravdu můžeme pomoct zlepšit vztahy i na takovou úroveň, kdy už nevěděli kudy kam. A jsou spolu šťastní a zamilovaní, což neznamená, že by ten vztah byl úplně bez mráčku a že by všechno běželo hladce a že už by se nikdy nepohádali, ale ten fíkl je v tom vědět, jak s těma konfliktníma situacema zacházet. A jedna z věcí je vědět i, jak fungujeme jako muži a jako ženy. Takže my budeme dneska večer trošku škatulkovat, abyste měli jasnější představu, na co si dávat pozor, když jednáte s mužem či ženou. A nemyslím teď jenom partnera nebo partnerku, protože to využijete i v dalších vztazích. To může být i vaše maminka, váš táta, kolegyně a kolegové v práci. A nebo potom, i když máte děti a přistupujete k holčičkám a ke klukům, tak i tam to samozřejmě platí, že my trošku jinak reagujeme na různé typy chování a to, co znamená něco pro nás ženy, může mít úplně jiný význam pro muže a vzniká na základě toho hodně neporozumění. Kromě toho, že vám vysvětlíme, na co si dávat pozor a jak tomu předcházet, tak budeme odpovídat i na vaše otázky a taky na dnešní večer máme pozvané hosty jako překvapení, takže vás bude čekat i takové zpestření. Richarde, chceš říct ještě ty něco na úvod? No tak takový ty jednoduchý věci, jakože my učíme ten retreat pro páry a ten je vlastně jakoby poskládaný z takových věcí, které jsou důležitý ve vztahu normálně jako mít, taková základka. A je prostě hrozně zajímavý, že když člověk se jako vrhne do změny těch malých věcí, ať už je to komunikace, polarita, a pak vědomně se vlastně začne hrát s tím milováním, to znamená, že nemusíte mít žádné jako speciální jako způsoby, ale jsem tam jako víc vědomně, protože my jako furt přemýšlíme, tak se nám ten život strašně moc jako změní. Nakonec pracujeme s vděčností. Jo? To jsou takové jako strašně důležitý 4 nebo 5 kamenů základních, který když se v tom vztahu jako změní, tak je to jako obrovský posun. A vlastně je mi jako líto, že to není úplně automatický u nás u všem, že by člověk pak mohl učit jakože už ty pokročilejší jakože techniky, ty hacky, jo, ty tantrický hacky, jak si ze mě někdo dělal srandu, jak si říkal, Richard, jeden podcast stáž, jo, mě Denis říkal, prosím tě, řekni mi nějaký tantrický hack na to, jak kontrolovat ejakulaci. Já jsem přemýšlel, co to je hack, jo, já jsem myslel, jakože hackneš, jako hack, jo, a ono to bylo, jako jak to hacknout, jo, jak to tělo prostě, jako, aby ti jako poslouchalo, tak my vám dneska budeme říkat takový jednoduchý vztahový hacky na to, jak prostě tady ten život si vylepšit. A jinak sám chtěl říct, že jsem se na vás docela jako těšil a teď jsem zjistil, že vás vůbec nevidím, ale to nevadí, tak můžete mi zamávat i tak. Ahoj zatím. A já zase aspoň čtu komentáře. Ty komentáře nevidíš, viď, ale já je vidím. Vidím je. Vidíš komentáře, no tak to je skvělý. Tak to je skvělý. Nějaký vidíme, pěkný večer z Košic, vidím.
Kromě mnoha míst České i Slovenské republiky nás zdraví i Hamburg a Holandsko a to je krásný tady na těch setkáních i přesně v Košice. No tak máme toho dneska hodně na programu, tak rovnou se vnoříme do tématu, které jsme vám slibovali. Neporozumění ve vztazích. A obrovská část bolesti, která mezi náma v těch vztazích vzniká, opravdu vzniká vlivem toho, že my úplně nechápeme, jak ten druhý člověk funguje. A svým způsobem tohle bychom mohli říct univerzálně, bezpohlavně, protože každý z nás máme nějakou jedinečnou životní zkušenost. Každý z nás jsme vyrostli v určitém prostředí, rodiče se k nám nějak chovali, lidi kolem se nějak chovali. My jsme dělali svoje jedinečné zkušenosti a tyhle zkušenosti zabarvují to, jak vnímáme svět. A svým způsobem tyhle kódy, přestože jsou, řekněme, flexibilní, dají se měnit v průběhu našeho života, tak ale vytváří i takovou základní strukturu nebo základní šablonu, skrze kterou prožíváme a interpretujeme svět. Velkou roli v tom sehrávají naši rodiče, máma, táta a další nejbližší lidé našeho života, protože oni nám určitým způsobem ukazují, takhle funguje svět. No a chování, které jsme zažívali od nich, anebo i mezi nimi, tak nějakým způsobem potom i očekáváme a svět, div se, když to očekáváme, tak to často i přitahujeme od dalších lidí a v dalších situacích našeho života. A tohle probíhá nezávisle na tom, jaké máme pohlaví, prostě máme určitou jedinečnou životní zkušenost, která se do nás vepsala. Není to úplně fatální, dá se s tím trochu hýbat, dá se s tím i hodně hýbat. Záleží i na naší vůli, na našem odhodlání a na našem uvědomění, že máme tu svobodu tvořit svůj život. A s tím pracujeme například na přepisu limbického otisku, který určitě doporučujeme. Další termín bude někdy v březnu, když teďka navážu na to, kdy vysíláme zrovna. Každopádně jsou pak další specifika. A ta specifika jsou typicky vázaná na to, jestli jsme holky nebo kluci, jestli jsme muži nebo ženy. Kdo nás znáte, tak víte, že někdy mluvíme o takzvané partnerské polaritě, která je postavená na tom, nebo polaritě mezi mužem a ženou. A je to právě postavené na tom, že my jsme odlišní a díky tomu, že jsme odlišní, tak se můžeme přitahovat. Když jsme si hodně podobní, tak si hodně rozumíme a dobře spolu často i vycházíme, protože je tam hodně velká úroveň porozumění. Ale na druhou stranu to mezi námi nejskří, není tam ta vášeň. Je to vztah, který je takový přátelský nebo kolegiální, ale není tam taková ta chemie, která způsobuje, že máme chuť se dotýkat, objímat, milovat a tak dále. Není tam prostě to pnutí. Tím pádem my polaritu chceme, protože ona vytváří takové to koření života, takovou živost a chuť a barevnost a zkrátka přitažlivost a vášeň, která se potom promítá i do dalších oblastí života, protože když zažíváme hodně vášně ve svém těle a ve vztahu, tak často se to promítá i do vášně k životu vůbec nebo vášeň k tvoření. Jo? Sexualita je propojená s naší tvořivostí. Na druhou stranu, když je vášeň v našem těle stlumená, tak je stlumená nejenom sexuálně, ale bývá stlumená i v dalších oblastech života, takového toho životního naplnění, které potom může být jako, no, tak mě zas tak nic moc nebaví, vlastně se mi nic moc nechce a tak dále. Tak my máme vášeň rádi, máme rádi tu jiskru života, máme rádi tu životní šťávu. A teď jde o to, jak s tím zacházet, když jsme ve vztazích a nejsme tedy s člověkem, který je nám hodně podobný, protože k tomu ve vztazích často dochází. My se přitáhneme tak, abychom se doplňovali, což je evolučně velmi výhodné, protože z pohledu biologie a reprodukce, když si přitáhneme do života člověka, který je hodně jiný než my, tak naši potomci budou mít takové bohatství kvalit. Jo? Oni prostě si vezmou ty kvality a vlastnosti z mámy i z táty, takže z nich budou takový silní jedinci, který budou mít hodně pro život a pro přežití důležitých vlastností. Proto asi ta příroda chce, aby se spojovali lidi, kteří jsou jiný hodně, aby ty děti, které se jim narodí, byly takový jako odolní a mohly dobře přežívat v tom světě. A
Když už si teda vybereme partnera, který je hodně jiný než my, tak kromě toho, že to mezi námi jiskří v posteli, tak to ale může jiskřit i v každodenní realitě. A tam většinou, jak se říká, padá kosa na kámen a může to být i hodně nepříjemné, když prostě dochází k tomu, že nějakým způsobem začneme partnera zraňovat a on začne zraňovat nás. Často i věcmi, o kterými bychom ani neřekli, že toho druhého, že se ho můžou nějakým způsobem dotknout a že ho můžou zranit, ale děje se to. A jaké ty kvality jsou, jo? Nebo na jaký oblasti si dát pozor? U žen, ono by se o tom dalo mluvit hodně, hodně dlouho, ale pro tohle vysílání vás chci upozornit na tři oblasti u žen. Co je to, co ženy nejvíc zraňuje, anebo co jim ve vztazích nejvíc chybí od muže a obzvlášť chybí, pokud je to vyložení jejich partner. Jo? Takže dá se říct, že my jako ženy si tohle ať už vědomně nebo podvědomně přejeme a čekáme od pokud možno všech mužů, ale určitě nejvíc to čekáme od našeho vlastního partnera a ono to někdy nepřichází. Takže muži, teďka bedlivě naslouchejte, protože pokud ve vašem životě jsou ženy, a to nemusí být jenom vaše partnerka, ale prostě další ženy, se kterými se potkáváte, tak pravděpodobně po těchto třech kvalitách, které vám teď řeknu, nejvíc touží. Tak chvilka napětí. A jedna z těch věcí je pozornost. Já nám to sem takhle přidám. Ukážeme si to. Pozornost. Pozornost. A na druhou stranu by se dalo říct, čím žena nejvíc trpí, když má pocit, že je neviděná. Jo? Když je neviděná a nevnímaná. Takže velká ženská touha je právě po pozornosti. Což mimochodem dokládá i můj YouTube kanál, kde, když jsem se nedávno dívala, jaká videa mají největší sledovanost, tak největší sledovanost má video s názvem typu jak mít víc pozornosti a lásky od svého muže. No, něco v tomhle duchu. Prostě my po mužské pozornosti bytostně toužíme za tím, co když bychom to otočili a byli jsme v tom mužském těle, tak jo, někteří muži by možná řekli, že touží, aby jim partnerka dávala víc pozornosti, ale kdybychom to statisticky nějak zhodnotili, tak určitě to není základní mužská potřeba a mužská touha ve vztahu k ženám. Jo? Je málo mužů, ale neříkám, že neexistují, ale je mnohem méně mužů, kteří by řekli, jo, ona si mě vůbec nevšímá, já chci, aby mi dávala víc pozornosti. Zatímco, to by bylo opravdu zajímavé udělat výzkum na to, kolik žen by řeklo, schválně nám napište do chatu, jestli byste toužili jako ženy, aby vám váš partner, ten, který ho máte, anebo ten, který ho budete mít, aby vám dával hodně pozornosti. Nebo možná napište, jestli vám jí dává dost. Nebo jestli máte pocit, že vám už dává hodně pozornosti. A nebo jestli máte pocit, že vás tak nějak jako občas nevidí a nevnímá. No a já... Když nám přichází komentáře. Já bohužel vidím jenom 1, 2, 3, 4, 5, 6 řádek, vždycky z každého toho. Jasně, že další, málo. Tak nic nevidím. No. Jasně, že málo. Určitě mi pozornost chybí. Jenomže tam je důležitý říct, že ta pozornost nemůže být ledajaká. Jo? To není jako ledajaká pozornost. Jakože si jenom všimneš. A zase to musí být taková laskavá, láskyplná, někdy zase chce sexy pozornost, někdy nechce vůbec sexy pozornost, jako vůbec na mě takhle nekoukej, jo, prostě, že na ní koukám jako moc sexy, tak to je jako prostě mě by různý. Mně by stačilo, kdyby nebyl pořád na telefonu. Jo. Tohle ale jsou to i ženy, které dostávají hodně pozornosti, ale další nevidí, nevnímá, nebo pozornosti není asi nikdy dost. Opadlo to a jsem zraněná a zoufalá. Chci si ho vážit a chci, aby vedl naši rodinu. Jak tomu mohu pomoci i přes vás zranění? Miluji ho a chci, abychom byli všichni šťastní. Mhm.
A to je krásně řečeno. Jo, přesně tak. To je dost dobrá otázka, protože ta otázka ve vztazích skoro vždycky bývá, jak milovat i přes ta zranění, která v sobě máme. Protože my všichni v sobě máme zranění a ta zranění prostě způsobují, že se někdy stahujeme a odvracíme se od partnera, a když nejvíc toužíme přitom po blízkosti a lásce. A je to taková jako životní otázka, celoživotní otázka o umění, jak se otevřít i v té bolesti. Jo? Ten klíč je v tom, a teďka budu promlouvat hlavně na tu ženskou stranu, i když se to týká i mužů, jak to udělat, abych se dokázala otevřít v tom svém zranění. Abych nezatvrdla, abych si neudělala krunýř, abych nestuhla, a ono je to opravdu jako stuhnout jak fyzicky, tak duševně, kdy potom nějakým způsobem utlumíme svoje prožívání, jsme takový ostřejší a tuší a vlastně maskulinější. No? Protože ve stresu jako ženy chodíme víc do maskulinity a muži zase ve stresu chodí víc do femininity. A tak to umění na straně ženy je, jak se otevřít, jak se změkčit, jak se uvolnit, i když mě to bolí. A je to takový vědomý prožití té bolesti, který má ale současně transformační sílu a ve výsledku to vede k tomu, že my se muži ukazujeme ve své zranitelnosti. A to je to, co mění situaci. Jo? To, když vlastně jsme ochotní ukázat se v tom určitém obnažení duševním, v té naší křehkosti a bezradnosti, když jsme ochotní ukázat se takovým nahým způsobem v tom, co mě bolí, ne ve formě výčitek a slov, která zraňují, ale ve formě opravdu, když jako sundáme tu oponu, za kterou se schovává naše dušička a tý je smutno, a vlastně jako ukázat tuhle část, která je bezradná, která je zoufalá, která je vyčerpaná, která neví kudy kam. A když tuhle část partnerovi, to je zejména v těch intimních vztazích, ale určitě by to fungovalo i někde jinde, ale nesmírně to navyšuje polaritu mezi mužem a ženou, je právě to, když si dovolíme místo třeba těch výčitek jenom ukázat svoje vyčerpání, svoji bezradnost, svůj smutek, aniž bychom partnera současně vinili. Jo? A my ženy si někdy pleteme to vyjadřování pocitů a vyjadřování pocitů. Vyjadřování pocitů ve smyslu, no to já mu jako ukazuju, jak jsem, že jo, nespokojená, anebo já mu to jako říkám, že jsem frustrovaná, já mu to říkám, že jsem smutná, ale takhle, jak já to říkám, tak vy ze mě určitě nevidíte, že jsem smutná. Že jo? A to je právě ono. Jo? My když vstoupíme tady do té pozice, vždyť já mu to přece říkám, no tak co udělá muž? Jako, mizí, okamžitě mizí. Jo? Protože co jsem udělala právě v tom, jak jsem to teď říkala, využila jsem maskulinní energii. Takže já potom před tím mužem stojím jako druhý chlap. No a on má chuť mi dát, to řeknu takhle prostě do držky, a nebo aby mi teda nedal, tak radši odchází. Jo? A to je právě to, když ztrácíme vládu nad tím, jak se ukotvit ve svojí vlastní polaritě. Protože pod tou frustrací je zranitelnost, je bolest, je určitá bezvýchodnost a tu potřebujeme ukázat. A vyžaduje to určitou odvahu a současně je v tom obrovská síla a současně i taková magnetická přitažlivost. Protože já, když tomu muži ukážu, jak jsem, já nevím, přetížená a zoufalá a zmatená z nějaký situace a dělám všechno, co můžu a prostě už nevím, kudy kam, tak v tom muži to najednou způsobuje úplně jiný reakce. Jo? On najednou má chuť přijít a dát mi tu pozornost a chránit mě a pomoct mi to nějakým způsobem vyřešit. A tím chci říct, tohle je pro nás ženy, jo? Že my skrz způsob, jakým využíváme svoji energii, která zabarvuje náš hlas, která dává tvar našemu tělu a našim pohybům, tak právě skrz tu energii komunikujeme s muži na prvním místě. A tohle je, to se vždycky děje. Akorát jsme kolem toho často tak nevědomé, a velmi spoléháme na slova, která říkáme. Ale přitom ta energie je v našich vztazích naprosto určující.
A právě jde o to dovolit si povolit to svalové napětí z našich čelistí, hrudí, bránic, bříšek, ramen, jo? A dovolit se jako se i obnažit v tom, co se v nás odehrává, protože tak ve výsledku získáme i víc pozornosti, po které tolik toužíme. A to, když říkám, že toužíme po pozornosti, tak my tím taky toužíme po lásce. Takže touha po pozornosti je i touha po lásce. Nám to tady se napíšu. Láska, to je v podstatě to, co usilujeme jako ženy. Jo? To je to, co nám jde na prvním místě, ať už si to uvědomujeme nebo ne. A nejvíc nás zraňuje, když se cítíme nemilované, což většinou, když nedostáváme tu pozornost, tak my to interpretujeme jako nemá mě rád. Jo? Třeba kouká do mobilu, rovná se nemá mě rád. A až bych tam teda doplnila i tu poslední věc, tak to další, co je pro nás velmi důležité, je i ochrana, anebo spíš, ještě jinak bych to řekla, bezpečí. Bezpečí, přesně tak, jo, bezpečí. Bezpečí, jo, protože ta ochrana je pouze cesta k bezpečí, takže to, o co nám jde, je bezpečí, ne, lásku jsme měli, bezpečí. Jo? Takže bezpečí je to, co chceme cítit. A kdy se cítíme bezpečně ve vztahu? Jo? Teď vím, že mnohí z vás už si jako povzdechnou, no jo, ale jak se mám cítit bezpečně, když? Jo? Teď třeba zavzpomínáte na všechny ty křivdy, které se vám ve vztahu vstaly, nebo právě ty okamžiky, kdy jste cítili, já se nemůžu na svého muže spolehnout, on tady jako není, nebo on mi dokonce lhal, nebo on mě jako zradil nějakým způsobem, tak jak se můžu cítit bezpečně. Jo? Takže tohle je hrozně důležitý. Zase pro vás, pro muže vědět, že ženy od vás vyžadují v první řadě pozornost, lásku a bezpečí. Jo? Cítí se a chtějí, abyste je nějakým způsobem chránili, abyste je milovali, což cítí skrz tu vaší pozornost, kterou jim dáváte. A to způsobuje, že se žena uvolní, že je taková zářivější, že je šťavnatější, že je s ním mnohem větší legrace a je mnohem víc sexy. A intimní styk s takovou ženou je násobně krásnější a výživnější. Já tady koukám na jednu otázku krásnou, která mě zrovna tak jako zaujala. Ako povedať mužovi, že robím prácu jako Avon, to bude asi nějaká firma s prodejem, a on mi hovorí, že tam zarobím málo penězí. A já bych, protože prostě my muži rozumíme jako faktům, tak já bych se ho nejdřív zeptal, protože i my muži chceme lásku, i chceme být pochválený. Jo, spoustu těchto z těch věcí, ale to ještě budeme probírat za chvíli. Jo. Ale jako muž, kdyby se mě ta žena jako zeptala, a ty máš pocit, že máme málo penězí, jakože máme málo těch peněz, cítíš se jako nejistě, je ti jako špatně kolem těch peněz, nebo chceš, aby jsme vydělávali jako půl na půl, jo? Prostě bych to téma jako rozvedl s ním, proč prostě do tebe jako šije, jo? A ono z ní může jako vylézt, že někdy jenom prostě má pocit, že jdeš jako pod svoji cenu a že ti chce vlastně jako pomoct, ale místo toho, aby ti pomohl, tak ti vlastně sestřelí, jo, že ti jako sundá. A to prostě ten chlap musí pochopit, že ty tu práci s tím Avonem děláš, protože nejspíš tě to jako baví, je tě to jako příjemný a tedy. A já bych se ho zeptal, hele, když jezdíš na kole, kolik to stojí prostě, ježiš, to je drahý to kolo, viď? Nepřijde ti, že to je drahý. Víš, kdyby si ty peníze třeba investoval do něčeho jiného, jo? A to jsou takové otázky, které mu pak můžeš jako položit, ale je to jako zbytečný přetahování, protože prostě on musí jako pochopit, jak se kolem toho cítíš, když samozřejmě pak nemáte peníze a jich jako málo, tak se můžete pobavit o nějakém jako řešení, ale to, že se ti takhle jako, to, že ti bude prostě nadávat, že tu práci, kterou děláš, že je, to můžeš pustit, jo? Že prostě když se jí takhle budeš ptát, na to, tak tu ženu jenom znejistíš, ona prostě bude mít pocit, že dělá něco jako špatně, že nemá jít prostě za svým cílem a td. No a tím si kazíš vlastně svůj vztah, protože polaritně je vždycky jakoby, jako víc je, vždycky je víc sexy, když muž má víc peněz než žena, jo, v tom vztahu. Samozřejmě jsou výjimky, jsou jako jiné věci,
ale když jakoby ten muž přináší ten balíček a žena s ním jako nakládá nějakým vlastně způsobem a vlastně učí se do takové jako submisivity, ale musí vám to jako vyhovovat, že jo. Samozřejmě jsou i dneska už i partnerství, kdy to jako 50-50, že prostě každý má svůj účet, z toho platí prostě na ty společné věci, což je úplně jako v pořádku, ale opravdu tyhle ty polaritní starý zákony, prostě my je máme nějak jako v DNA, to znamená, že když jdete do restaurace s mužem, mě by jenom teď zajímalo, jak to máte, že když byste šli do restaurace s mužem, tak jestli je vám příjemný, že ten muž za vás zaplatí, jo? A teď samozřejmě rozdíl je partner a rozdíl je cizí muž, jo? Že jako za vás prostě vezme ten účet, řekne, to je v pořádku, je to již zařízené. A do toho spadá i to, jak by se vám líbilo, kdyby vám muž třeba podal kabát, jo? Protože dnešní doba je taková, že my jakoby vypěstováváme takové ty samostatné ženy. Dneska jsou dokonce růžové vrtačky, růžové nářadí, jo? Prostě to jsou všechno jako věci, které depolarizují tu naši párovou věc a ženy pak často říkají, že jsou jako přetížené. Tak jenom by mě zajímalo, jak se cítíte tady kolem toho, že byste měli dělat ty mužské práce, že byste měli se starat o to, jestli se v autě vymění gumy, a že se tam má vyměnit olej, že má někdo koupit dlaždičky a přivést je a že se má zaplatit prostě dovolená z těch vašich peněz, jo, všechny tyhle jako věci. Jak se kolem toho cítíte? Jestli vám ta polarita v tom jakoby roste, když jste vlastně jako ženy v té větší svobodě, anebo jestli vás to jako nějakým způsobem snižuje tu energii, jo, jestli pak tomu muži třeba mít přestanete věřit a tedy. A deklaruju jenom, že vím, že jsou tady všechny tyhle ty tři možnosti, jo, že to žena vadí, že to ženy milujou, že jsou rádi, když mají svoje peníze a třetí, že to má jako 50-50 a všechno si jako dělí a všechny tyhle ty věci jsou v pohodě. Jenom zajímá, kdo se všechno dívá tady, tak aby jsme viděli tu polaritu. Chceš tomu něco? Nebo napadlo ti k tomu něco? Asi ne, viď? Takže jsou tady další věci. Tak, já jenom nakoukuju i do vašich komentářů. No a my už jsme tady, koukám i v komentářích, i u dalšího tématu. To je hezký, no tady Katka píše. Nedávno jsem slyšela takové poučení, že úspěšný muž dokáže vydělat víc peněz, než jeho žena dokáže utratit. A úspěšná žena je pak ta, která takového muže najde. No nepochybně, co se týká financí, tak se nám hodně právě těch stereotypů, na který jsme byli zvyklí, láme. A samozřejmě i to potom určitým způsobem mění to, jak jsme na ty vztahy mezi mužem a ženou byli historicky zvyklí, protože opravdu po dlouhou dobu, po dlouhá staletí, žena byla opravdu velmi závislá na tom, koho si najde. Jo, já jsem nedávno na Netflixu koukla na část filmu Pride and Prejudice, jak se tomu říká, pýcha a předsudek. A to je historický film z Anglie, kde je vidět, jak opravdu ty ženy jako byly prostě vedený k tomu, aby byly potichu, aby se hezky chovaly, aby se hezky vypadaly, aby si někoho našly, protože ten, kdo ve společnosti měl moc, byl muž. A ženy opravdu mohly získat určitý vliv skrz muže. A to byl v podstatě jediný způsob, jak získat ve společnosti vliv a jak se nějakým způsobem prosadit, bylo skrz muže. Ono to bylo mimochodem historicky právě i často v té vědě, kdy my známe ta zvučná jména mužských vědců, ale oni často měli velmi chytrou manželku, která s nima pracovala na těch výzkumech taky, ale bylo to v dobách, kdy se proslavilo ještě to mužské jméno a ne to ženské. Každopádně tyhle stereotypy se mění, ale určité věci jsou nám nějakým způsobem, bych si troufla tvrdit, jako výrazně vrozené, protože máme ta mužská a ženská těla. A tak se teď podíváme, jaké jsou ty kvality u mužů, a co je to, co muž potřebuje cítit naopak od ženy. Tak jedna z těch kvalit je já určitě... No, svoboda, já ještě to řeknu, jo, to bylo hrozně jako zajímavé. Ta svoboda je důležitá, klidně tam pust, že o ní chci mluvit. A, tak my jsme si to s Denisou jako dávali dohromady a je zajímavý, že jsme měli takový jako různý jako nápady a ta svoboda teda ta se nám jako dost se nám jako spojila a pak ještě to druhý,
Protože svoboda jako z pohledu nebýt ničím omezován. Jo? To je taková jakoby věc, že nejseš ničím omezován. A vlastně to přesně jako někdy rezonuje blbě, když ta žena se jako zeptá, kdy přijdeš, a on jako vlastně to narazí na jeho svobodu, protože někde ten muž chce přijít, kdy chce. Jo? A právě tady se jako rozezná ten jakoby dospělej muž. No právě, a to je toho, od toho nedospělýho, no. Já jenom ukážu, že právě, jo, že třeba, že jo, tady ta svoboda je, já můžu přijít, kdy chci, ale to už může ohrožovat tu ženskou základní potřebu bezpečí, že jo, protože když nevím, kdy přijde, tak se vlastně jako necítím bezpečně a do toho teda mám ještě pocit, že mi nedává pozornost, protože dává pozornost něčemu jinému, kvůli čemu nepřichází, jo. A tam se to jako vlastně zkombinuje. No, Richard, dopověz to, prosím. Jo, teď jsem tady zaznačit něco jiného, řekni to ty. Vzniká dvojí zranění, jo? Vzniká dvojí zranění, že muž má pocit, no hele, ty myslíš na moji svobodu, já chci být venku, já si můžu jít, kdy chci, kam chci a nenechám se přece omezovat. A ta žena zase, že jo, mu to třeba vyčítá, protože hluboce uvnitř je ve stresu, já se cítím nejistě, nedáváš mi teda pozornost a tím se cítím nemilovaná a do toho se cítím v bezpečí, protože nevím, kdy přijdeš a nevím, nemůžu se jako do toho uvolnit. Jo? Takže a ještě jsem ve stresu, ještě je ve stresu, protože ona si potřebuje naplánovat, když už teda není tam jako zraněná, tak ona si potřebuje naplánovat ten čas bez něj a ona potřebuje vědět, kdy to skončí, aby na něj mohla čekat, protože přece každá žena je ráda vítaná, že jo? Ale ten muž třeba, když jde z hospody, úplně není rád vítaný, jo? Prostě tady je krásně jako vidět ty rozdílnosti mezi tím mužským a ženským úplně jako myšlením, prostě, no. Přesně, jo. Já tady, mě tady sklouzlo oko k dotazu, který přečtu, než nám zmizí v historii chatu. Může tomu žena nějak pomoct, když mi chybí všechny ty tři věci, co jste říkala? Jo, chybí mi pozornost od muže, chybí mi láska od muže a necítím se v bezpečí, necítím se chráněná tím mužem. Ta cesta určitě je, co s tím můžeme dělat. Ona je, totiž my na to, co já napřed řeknu, co nemáme dělat, nebo můžeme dělat, ale nefunguje to. Nefunguje to, když se to snažíme s tím mužem nějak domluvit. Jo? Když bychom za ním třeba přišli, teďka už máte dohromady ty koncepty, jo? Některý si říkáte, no to je přesně ono, přesně takhle to prožívám, teď to máte nějakým způsobem uchopený, pojmenovaný, takže přijdete za svým partnerem a řeknete mu, víš, já bych od té potřeba tu pozornost a lásku a bezpečí a když jsi venku a nebo odejdeš a nevíš co a nemáme tam časový rámec, tak, a to už není špatný, jo, když třeba řekneš, já se cítím nejistě, protože to už ukazuje tu křehkou stránku. Ale aby my jsme tohle dokázali udělat, tak se v sobě napřed potřebujeme ukotvit. A ta potíž bývá, že my sami někdy máme jako velkou vzdálenost k té naší zranitelnosti. My si to sumírujeme v hlavě, my tu bolest prožíváme, ale to, co z nás vychází ven, jsou často výčitky nebo nějaká analýza, jo, takový to kdyby, co by a tak dále. A to, co má sílu transformace, je, že já si dovolím prožít, co se ve mně odehrává, že si dovolím procítit tu bolest. A tohle já většinou ženám říkám, napřed se to nauč sama v sobě, jo? Protože my někdy jsme tak vzdálení svým pocitům, že se radši zaměstnáváme, jdeme honem něco dělat, jdeme se honem něčeho najíst, jo? Aby jsme vlastně zaplašili ty svoje pocity, protože jsme bezradní, co s tím máme dělat. A ono to od nás vyžaduje si tak jako sednout a dovolit si to prožít, dovolit si to procítit, dovolit si do toho tak jako změknout. A sama sebe přijmout. Jo? Proto pro nás ženy je tak důležitý, aby my jsme se naučili s láskou vnímat, co se v nás odehrává, s láskou přijímat svoje nejistoty, s láskou přijímat svoje frustrace, s láskou přijímat cokoliv, co se v nás děje. Jo? To je naprosto klíčový. A ve chvíli, kdy já tohle umím a dá se to naučit, tak já úplně jinak vyzařuju. Já úplně změním svoji energii a místo té stuhlý ženy, kterou jsem tady před chvilkou i demonstrovala, tak se najednou
my opravdu jako změníme svoje vyzařování, svoje tělo, my změníme energetický prostor kolem sebe. Takže ten muž má chuť s náma být. Jo? To je ta základní změna. A já současně vím, že pokud tohle jako ženy neumíte, tak jste jako statistická většina žen, protože my jsme byli tohle odnaučený. My jsme byli odnaučený přijímat svoje vlastní pocity. Jo? Neřvi, nemáš důvod. Prostě tolik slov padlo nepochybně i ve vašem dětství, který vám říkali, necít to, co cítíš a dělej místo toho něco jiného. No a my to pak děláme i v dospělosti. A pro nás ženy je naprosto klíčový si tuhle kvalitu znovu osvojit, protože ona je nám bytostně daná a ona nám obrovsky zjednodušuje život. Dostává nás do větší lehkosti a ve výsledku nám umožňuje ten pobyt v lásce, ale co je na tom nejkrásnější, ve chvíli, kdy my tohle umíme, tak my už ani tolik nepotřebujeme to ujištění z druhé strany, jo? Protože my najednou máme takovou určitou stabilitu v sobě a tím pádem už vůči partnerovi nepřinášíme takovou tu energii, já po tobě něco chci, já po tobě něco potřebuju, buď tady se mnou, všímej si mě, kdy on se cítí, že mu ubíráme jeho svobodu a že ho navíc kritizujeme, což je další vlastnost, která mužům velmi vadí. Jo? A ve chvíli, kdy já udělám tuhle vnitřní proměnu v sobě, tak se stává, že ten muž najednou mi sám od sebe rád dá pozornost, všímá si mě a chrání mě. A tyhle věci, které popisuju, jo, to uvolnit se, ukotvit se v sobě, ono to nejde takhle lusknutím prstům. Tím, že to ode mě slyšíte, tak to můžete nějakým způsobem navnímat, nacítit a vlastně se tomu začít přibližovat. No a ta druhá věc je, že to opravdu ukotvujeme a integrujeme do svého života. Je to praxe, je to jako když chodíme, já nevím, běhat, tancovat, hrát na nějaký hudební nástroj, tak se vlastně zdokonalujeme v tom umění. No a stejným způsobem my se můžeme rozvíjet a prohlubovat v tom, o čem já mluvím. Jedním z velmi efektivních vodítek k tomu je můj kurz Láska je tvůj zdroj, který pořádám v online podobě, takže ho můžete sledovat odkudkoliv, kdekoliv. Je k němu roční přístup a otevírám ho za 10 dní, 11. února. Takže ženy, určitě vás ze srdce zvu, abyste se se mnou vydali na cestu, která je na měsíc koncipovaná a kde dostáváte každý týden inspiraci a úkoly nebo praxe, jakým způsobem začít mít víc ráda svoje tělo, svoje pocity. Je tam i velmi hluboká kapitola o tom, jak narovnat nebo harmonizovat nebo ještě víc prohloubit vztah s maminkou. Tady každá žena má jinou startovní čáru, některá svoji mámu má ráda, některá ji nemůže vystát. Ale vztah s maminkou je velmi důležitý, protože on je taky podstatný pro naši vlastní identitu. A je to i kurz, který, přestože se tam nezabýváme muži, tak se ale v těch mužsko-ženských vztazích potom velmi krásným způsobem odráží, protože od žen, které ten kurz prošly, vím, že často se k ním ti muži začali jinak chovat, nebo maminky začaly jinak chovat. Možná se k tomu pak ještě dostaneme v průběhu toho dnešního vysílání. Takže tohle bych řekla, to je, jak tomu jako žena můžu pomoct, že se nezaměřuješ na to, co tomu muži řeknu, jak mu to vysvětlím, a aby on to pochopil, jako jo, určitě, je dobrý třeba mu pustit tohle video a tak dále, ale mnohem efektivnější a hlubší cesta je, když si dovolíš změnit. Jo? Změnit to, jakým způsobem prožíváš a jak se sama sobě cítíš. Já tady ještě jenom ukážu i ten kurz, o kterým jsem mluvila, Láska je tvůj zdroj, který začíná 11.2. a dá se absolvovat i pro velmi zaměstnané ženy. A zase, když byste nestíhali ho procházet úplně do detailu se vším všudy, tak je tam přístup na celý rok. Takže já ho intenzivně provázím v průběhu jednoho měsíce a je tam i hodně vzájemné interakce v naší uzavřené facebookové skupině. Současně některé ženy nechtějí být na Facebooku, to je taky v pořádku, i tak z toho mají hodně hluboký zážitek. A srdečně vás zvu na tuhle cestu, prostě ještě nebyli, je to opravdu velmi krásný, hluboký kurz. A teď se vrátíme zpátky k mužům a k těm jejich
třeba. A my jsme mluvili o tom, že muže velmi zraňuje nebo frustruje, když přichází nebo mají pocit, že přichází o svobodu. A já tady přidám další vlastnost, která nebo další kvalitu, další věc, která je velmi ruší. A to je kritika. A tady chci doplnit pro ženy, že velmi často dochází k tomu, že muž prožívá jako kritiku něco, co jste třeba ani jako kritiku úplně nemysleli. Jo? Vy jste mu třeba chtěli podat informace o tom, co je potřeba udělat. A on to prožívá jako, že ho kritizujete. A tohle bývá velmi odlišný zase v těch žensko-ženských vztazích a žensko-mužských vztazích. Jo? Vy třeba jenom řeknete, já nevím, a tohle se dělá tak a tak. Jo? já nevím, třeba si chce on vyprat v oblečení a vy mu řeknete, hele, pračka se zapíná tímhle způsobem. Jo? Teď mě nic lepšího nenapadlo. A některý muž už tohle, tuhle naprosto nevinnou informaci, by ho mohla jako trochu popudit, jakože to, proč mi to říkáš? Proč mi jako nějakým způsobem chceš vylepšovat? Já přece vím, co mám dělat, jo? No, ono ten tón, že, který ona to řekne, to je ta nejhlavnější věc. Tam není vůbec důležitý, co říká, ale že to řekne takhle jako zaškrceně, a to nebo už prostě jedeš na 200%, prostě, protože znáš ten hlas z jiných debat a tušíš, že za tou pračkou se skrývá další balíček, který se dozvíš. Jo? A to pak jako dělá, že to neslyšíš, jo? Takže ona nemá tu pozornost, tak ono se to jako zvětšuje, protože ty už poznáváš, ty už jako cítíš, že jdeš domů, jako že tam něco jako bude. Tohle to takhle jako má normální muž. A ten osvícenější, jak říká Dejda, on se jako nevyhejbá těm problémům a on jako vlastně si říká, tady je něco zajímavého prostě. A jde do toho šťourat, protože to je odvaha. Zatímco normální chlap chce mít jako pokoj, protože je doma, chce mít klid, jo, chce být v pohodě, napapanej, jo, u televize, jo, vystříkanej dobře. To jsou prostě jako všechno věci, které ten chlap chce mít. No, ale když je tam ta kritika, no tak to prostě mu ho kazí. Takže normální chlap má problém s kritikou. Tak a jako určitě, že jo, sem patří takový ty věci, jako hele, ty si zase, on přijde na nákup a zapomene mlíko a vy řeknete, ty si nevzal to mlíko, jo, a on vzal dalších 10 jiných věcí, ale vlastně to, co v té konverzaci zůstane, je mlíko a on si říká, já bych přece měl být pochválený za to, že jsem tady přinesl všechno dobře a jenom jednu věc jsem zapomněl. Ale může se to pak vyloženě, jako někdy jsme kritický hodně, jo, a i třeba nespravedlivým způsobem, ale někdy muž může vnímat jako kritiku i to, co kritika není. Třeba, já nevím, když muži chcete říct, ono je to takový jako občas do toho ženy vklouznou, že to je takový maminkování, jo, tady máš to jídlo, nebo vem si tohle tričko, jo. A i tohle někdy muž vlastně může interpretovat, jakože ta žena už ho kritizuje, že se, já nevím, špatně oblíká, jo, něco podobného. A tohle jsou takový jemný nuance, který ne vždycky v tom vztahu rozklíčujeme. Možná bych tady navázal, mně se líbí, jako nebudu odpovídat na tu otázku, ale poňouklo mi to k takovému zamyšlení, že já třeba si všímám, že když je ten vztah manipulativní a zraňující a vychází hodně jako z těch traumat, které tam jsou, tak se nám někdy objevují takové jako zvláštní manipulace, že ten muž jakoby kritizuje tu ženu. Jo, přijde domů a takhle jako utře něco jako na tom, jo, a ty si neuklízela vůbec. Jako co? Ty nevyděláváš? Ježíš, proč nevyděláváš? Jako to je hrozný. Jo, a úplně takovýhle jako tón a teď to jede. A teď vlastně to dupe do toho, že říká se, že žena, když jsou někde nějaké chyby, tak ji vidí u sebe a muž vždycky, jako, nebo nějak jako ty, určitý typ muže, vidí ty chyby venku. Jo? A osvícená žena ví, že taky to není chyba, že má svoje sebevědomí, ví, že je dost v pohodě a že taky je ta chyba někde jinde. Jo? A to už musí být hodně osvícená, protože spousta žen opravdu první, co prostě tak jde do sebe. Sebe likviduje, já jsem hrozná, já jsem strašná, promiň, já to jako ne to, já už to příště, jo. A vlastně ta
jakoby temná sexuální polarita, protože to je o sexu, tohle z toho hodně, tak je právě z toho urážení, jo, z toho prostě ponižování a z těch věcí. A my, když se vlastně chceme dostat prostě nad to, vlastně z tohohle toho prvního levelu mačo závislá žena, prostě závislý muž, závislá žena, tak když se dostaneme do toho druhého, kde už jsou takový ty jako jogínky a takový ty moudrý ženy a takový ty ženy, co se na sobě pracují a muži, kteří na sobě pracují, tak právě musíme opustit tady tohle to kritizování a tyhle ty prostě ponižování toho druhého a najednou ten rozměr je, že ta žena je bytost, že je krásná, že je hluboká, že to není jenom jako tělo, jo, jak tady píše tady jedna dívka, že v těch seznamkách jí všude píšou o sex. Prostě to jsou jedničkáři, na to jich vůbec nereagoval. Jakmile by chlap v seznamce začal mluvit o sexu, já bych ho okolo hned vystřih, prostě čus, protože to není chlap do seznamu, prostě, jo, zvlášť pro tebe. Že to je jenom prcís, který si tam chce prostě sehnat nějaký zajímavý zářez prostě v těch seznamkách. Takže ten osvícený chlap určitě nebude ti prostě tlačit sex, určitě ti nebude prostě ponižovat v tom, jo, protože oni třeba začnou milé a pak jako ponížej. A je zajímavý, že když ptáčka lapají, tak mu hezky zpívají, takže prostě tak to je. A máme to i my muži, jako opravdu. Není to jenom tak doména žen, že by jako na začátku vztahu byla žena milá a pak se objevily ty emoce, což se jako děje většinou, protože ona jako si začne být jistá s tím mužem a začne mu ty věci jako sázet, jo, protože vlastně ona se tak trošku jako má někde v té DNA, že ona ví, že kdyby hned na začátku byla jako celá, tak většina těch mužů by vlastně jako utekly. Ale když máme ty pořádný chlapy, který prostě, tak já nevím, já mám kolem sebe docela dost mužů, který jakoby prošli těma různýma výcvikama, nejenom mýma, ale jinýma. A prostě ty milujou tohle z toho, že jdou do toho vývoje. Ty milujou prostě zjišťovat, co se s tím vztahem dá zlepšit. Kdy oni jako přemýšlejí, kam vést ten vztah. Jo? A nejenom přijít domů a být v klidu a že svatba znamená prostě jako finish, dobře, máme se skvěle a budeš poslouchat o tom, co se v práci prostě jako zažil. Takže je dobrý prostě toho chlapa nějakým způsobem challengeovat, samozřejmě, aby to jako vydržel, když je to jako normální, a nebo ho poslat do nějakého servisu, kde ho prostě jako vytuněj, že mezi kamarády, který dávají smysl, který vidíte, že jsou šťastní ve vztahu a ženy jsou s nima šťastní, tak k těbi jako posílejte, jo. To je prostě jako nejlepší. Já samozřejmě si tady přihřívám polivčičku, protože vždycky, když vylezou chlapy ze srazu hustých mužů, tak jsou rozebraný, net prostě. Tady ta dívka, jak se ptala, já nevím přesně, jak se jako jmenuje, už se na to koukal, Věrka Děkanová, prostě přijeď v neděli, až skončí sraz hustých mužů, tam budou odjíždět, tak si tam můžeš nějakýho vybrat prostě. No, já si dělám trošku srandu, ale jako opravdu často ty chlapy pak jezdí i na náš jako kortač jedničku a prostě když jakoby chlap projede těma dvouma seminářema, tak musím říct, že ho najednou neruší 99% věcí, který ruší normální ženy, teda který ruší normální chlapy jako v tom vztahu, na těch normálních ženách. Jo? Tady Peťa Nesládek třeba tady píše, že ten taky projel skoro všechno. A jediný problém pak je, že nemůžeš být s jakoukoliv ženou, protože vlastně ti vadí, že není pravdivá, že není otevřená, že prostě hraje něco, že je hodně třeba emoční z nějakých jako věcí, které jsou jako zavřený, jo, a že nechce na sobě pracovat. To je to, co pak zase jako chlap už jako, když jako na sobě začneš pracovat, tak už jako nechceš, jo, to znamená takový to přehrávání, ne, jo, a něco na tebe jako hoděj, jo, nebo nekoukaj se do očí. Já hodně pracuji s tím na terapiích, že jakoby je zvu, aby společně prostě stáli proti sobě a dívali se na sebe, protože oni třeba lidi jsou schopní řešit jako hodně hluboký věci a vůbec se na sebe nedívají. Já si říkám, kde tohle to pro Boha v té společnosti vzniklo? No, vzniklo to tady. Takhle se koukáme do telefonu a něco jako mu říkáme, jo, prostě. A už jenom teď se na to dívám, tak už vidím, že tady mám nějaký kalendář a že si to mám jako prostě, jak se to jmenuje, na to dívat a už jsem mimo prostě a už ani neodpovím prostě, jo. To je jako tý pozornosti do toho vztahu, do té přítomnosti, do toho, kde jsme teď, máme strašně málo. Jo? A já sám to vidím u sebe, prostě furt odpovídám, pracuju a doma ten vztah prostě tím trpí. To tam by tady šla žalovat hned po včerejšku.
Neslyším tě, Deniso, jsi vyplá, musíš se zapnout. Ano, já navážu ještě otázkou od Evy, která se ptá, co když mi muž slovně ublíží. A tak to mám ten pocit jako s láskou, jak to mám s láskou přijmout, vždyť je to pro přehlídnutí problému. Tady chci říct, že je velký nepochopení, že s láskou přijmout znamená, že si... To není jako potlačit, přesně. Pohodě, jo? To, co píšeš ty, to, co říkáš, přehlédnutí problému, to je potlačení. Jo? To tady ne. Jde o to, že ty jsi autentická. Já jsem ženám doporučovala, aby jste si dovolili naplno prožívat a cítit, abyste v sobě dokázali sami v sobě prožít bez takového vnitřního boje svoje vlastní pocity. No a když ti muž slovně ublíží, tak tě to bolí, jo? Je to prostě takový jako au, tě to zraní. Pokud na sobě nemáš ty krunýře, ty brnění, tak tě to zraní. A jak to vypadá, když tě to zraní a nemáš krunýř? No je to vidět, že tě to zraní. Takže ty máš okamžitou reakci, která jde z tvýho těla. A vyhrknou ti slzy do očí. A není to divadýlko, není to na efekt, jo? Ty, vlastně to tvoje tělo napřímo reaguje, je autentický. Jo? To, že je tam láska, neznamená, že je to sladký a vanilkový. Jo? Jako ta láska je otevřený srdce ve všech podobách. A ten muž potřebuje tenhle feedback. On to jinak neví, že tě zraní. Jo? On něco třeba řekne opravdu jenom z takové jako nevědomosti, nepozornosti, nebo jako vlastně nezjistil, že ani nemluví s kámošem. Jo? Obzvlášť pokud se jako žena chováme maskulinním způsobem, tak on bude dělat podobné poznámky, jako dělá s kámošima, ale to je pro ženy často zraňující. A ty, když zachováš kamennou tvář, nebo na té kamenné tváři se snažíš ještě vykouzlit úsměv, jakože seš v pohodě, tak on absolutně z tebe nezíská informace, který potřebuje. Muži potřebují naše autentické reakce. Jo? Prostě když šlápne vedle a nás něco zabolí, tak oni potřebují prožít nějakou tu formu toho jako au, který je autentický, který je hluboký, kde nejsou výčitky, jo? Ale je to jenom takový, co jsem to způsobil, já jsem ani nevěděl, jo? Ale vlastně skrz tu reakci on to zjistí. Ta láska, to není, že by si se pořád tvářila, že jsi v pohodě. To je to prožívání vlastních pocitů je, že si dovolíš cítit a v intimních vztazích bezprostředně vyjádřit, co se v tobě odehrává. Mně se pak někdy ženy ptají, no a co v práci, že? Co na veřejnosti? A tam bych to nechala na vašem zvážení, kdy se jako otevřít a být takhle hluboce autentická a kdy být, řekněme, asertivní. Jo? Kdy prostě zachováš tu tvář, tu masku určitou a prostě jsou prostředí, kde je absolutně OK být neosobní a neinvestovat do toho tu svoji jako hlubinou energii. Na druhou stranu ženy jsou, který by si to hledali i v práci, jo? A je to velmi otevírající, velmi zbližující pro ten kolektiv. Ale opravdu záleží, kde se nacházíš. Kde ale každopádně tuhle kvalitu chceš mít, jsou tvoje blízké vztahy. Jinak se připravuješ o intimitu. Jinak tam není intimita, není tam blízkost, jo? Není tam to propojení na úrovni těla a duše, po kterým tolik toužíme. Protože když dávám stranou svoje pocity, snažím se vypadat, že jsem v pohodě, když nejsem, tak i náš sex bude stát za prd. Protože jak můžu dát se do toho sexu naplno, do toho milování, když jsem tolik věcí v sobě spolikala. To nejde, to se vylučuje, jo? To není možný. Proto je to ten autentický prožitek toho, co se ve mně odehrává. A ta okamžitá reakce, která přichází z těla, jo? Která příští z těla ve chvíli, kdy tě ten muž zraní a ty to neděláš, jo? Třeba ti přijdou slzy nebo tě vyleká a ty uděláš a lekneš se. Jo? Ve chvíli, kdy tě nějakým způsobem a já nevím, udělá něco krásného, tak ty uděláš jako jo, a jako projede to v tvém těle a je to vidět. A to je to, jak se muži učí s náma ženama zacházet. Když jsme kamenní a stuhlí, tak muž neví, jak k nám má přistupovat. Když na něj mluvíme a jsme hrozně chytrý a dáváme mu spoustu informací, ten muž neví, jak s náma má zacházet. Ale když jsme otevřený a autentický a i dovolíme si být zranitelný, tak jeho tělo okamžitě ví, jak k nám má přistupovat. Jo? To je hluboce instinktivní záležitost.
Já možná maličko, ano, přesně tak to je. Pokud ten muž už má zkušenost s tím, jak být vlastně se ženou, která má takhle otevřený emoce a takový jako čistý, ale většinou je to takový jako mix prostě. Ta žena často má takový trošku upjatý a trošku jako nasraný a trošku jako neto a prostě to sdílí a teď on má pocit, že ona ho manipuluje, protože vůbec nerozumí tomu ženskému jazyku a je nasranej, už zase se to tady jako děje a vlastně vůbec nemá jakoby znalost, co s tím, jo, jak to jako cirkulovat, jak prostě cirkulovat tu energii skrz to, jak správně se na tu ženu jako dívat, jak u toho bejt, jak si užít to, že ona se vlastně jako otevře, protože on vlastně nikdy v životě možná nezažil to, že když té ženě dáš opravdovou pozornost a laskavou pozornost, nebo řekneš nějaký hezký vtip, který prostě to jako rozbřinkne, jako jo, tam vnese se tam nějakou moudrost do toho nebo něco, tak ono to tak jako rozvolní. Nemusíme vždycky dělat nějaké jako dechové techniky nebo něco. Někdy jako taková jako mužská moudrost, to je dobrá, ale to, že jí prostě řeknu, že je hysterka, že je kráva, že píp prostě, že tohle, to jako nefunguje. Z toho vznikne taková jako válka, jo, mezi těma emocema a buď jeden prostě z toho vykysne, to znamená, žena se jako stáhne, zavře, přestane s ním vyjadřovat emoce a za čas si najde milence prostě za rok a s tím prožívá ty hezký věci a manžel má doma klid, žádná hysterka už doma není, je tam prostě ten milenec, jo. No nebo žena se prostě naštve a je ta silná žena a vznikne válka rozejových. Já jsem na to včera koukal, předevčerem jsem na to koukal, na ten film Válka rozejových, viděla jsi to? To je hrozný. Tam vlastně ona je nešťastná s tím manželem, tak mu to jako řekne. Jo. A teď on totiž přijde domů, mluví jenom o sobě, vůbec jí přehlíží, ona má nějaký svůj cíl života, je emoční, šťastná, jo. A prostě začne péct paštiky, který se jako to, a on ho to vůbec nezajímá. On má jako pocit, že on je ten nejdůležitější, že on vydělává ty peníze a že tím jí jako pomáhá s tím domovem a vlastně jako by má nějaký jako puklice, přitom je to úplně normální chlap, jo. A teď mě došlo, že my jako všichni máme, jakože tohle se nedá rozdělovat na muže a ženy, že to jsou určitě jako brejle, přes který vidíme nejvíc sami sebe, jo. A čím víc vlastně člověk na sobě duchovně pracuje, medituje, začne otevírat vlastně srdce těm ostatním lidem, tak najednou začne vidět jejich kvality, jejich schopnosti a vlastně po určitý době ho přestane tolik jako zajímat to já, ale začne se prostě zabývat tím venku a začne vlastně sloužit a pak nakonec i skrze ní vlastně si ty věci začnou dít. A že tohle to není mužsko-ženská záležitost. Tohle je záležitost prostě jako bytosti jako takový, jak se vlastně otevřít pro ten osobnostní rozvoj. Jo? Jako osobnostní rozvoj znamená, proč ho mít? Proč vlastně, proč vůbec dávat tu pozornost tomu venku místo jako sama sobě? Protože člověk je mnohem šťastnější, když může něco jako darovat, než když vidí ty rozářený oči, nebo když může někomu pomoct, než když sám něco jako sní, než když sám prostě si něco koupí, než když sám sobě něco jako dá. To je vždycky, to se říká, ta radost úplně jako polovičně. Úplně nejlepší, když je to nějaká náhoda a člověk prostě tam jenom něco jako řekne a teď prostě třeba teď s váma mi to jako hrozně baví, když to tady někoho prostě jako potěší a bude mi to jako bavit mnohem víc, než kdybych si tady pouštěl nějaký film sám pro sebe, nebo kdybych šel ženě říct, jak jsem skvělej, že jsem vám to tady teď všechno jako řekl, což určitě pak udělám. A nebude to úplně jako ono, než když prostě člověk jako vlastně v té otevřenosti pracuje s těma lidma. Takže tohodle chlapa vlastně třeba, nebo i tuhle tu ženu, jí třeba ukázat, aby se jako podívala ven, co způsobuje to, co dělají. No, pozvat je ven, zatímco ty rozejovi, oni jako válčili, oni jako čekali, že ten druhý to jako pochopí. A bylo to jako strašný, prostě nakonec umřeli, že jo, prostě nakonec se jako zabili a on do poslední chvíle jí chtěl, jako jí miloval a za to jí prostě dělal ty věci. To bylo tak nelogický, ale přesně tak je to ve vztahu. My na sebe řveme, křičíme, bijeme se, prostě děláme jako hrozný věci, protože se milujeme a protože se jako nechápem, protože prostě mezi náma je jako obrovský jako nedorozumění, jo, a to se dá právě, tady se někdo ptal, jak z toho ven, jo, tam v průběhu té největší hádky ty to nepolkneš, ale tobě najednou dojde, že to je úplně jako zbytečný, o čem se to jako tady bavíme. A spousta lidí dneska už umí v půlce té hádky se začít smát, říct jako, Ježíš, promiň, prostě jako já tady jako řvu jak největší slinta a co to jako je? A na té druhé straně ještě to chvilku jede a pak najednou řeknou, no jo. A to je právě takový jako moudro, který ale člověk musí jako vycvičit, prostě uvědomit si, že tam je obrovská
osobní důležitost, která, když je moc velká, tak se furt hádáme prostě. Ale když si snížíme to ego, tu osobní důležitost, začneme si všímat těch krás venku, začneme na sebe pracovat, tak najednou tyhle ty věci jako na stranu. Jo? A to je ta práce s tím pozorovatelem, to je ta práce s tím meditací, prostě s mindfulness, kterou zásadně pořád dělám na každém semináři, pokud jako můžu, protože to je prostě jedna z nejdůležitějších věcí, je mindfulness, přítomnost tady a teď a být v těle. To znamená cítit to tělo, cítit v tom tělo, protože když jsme v té hlavě, jsme někde, tak to prostě vůbec jako není ono. Jo? To jsou dva lidi, kteří bydlí každý v jiném vesmíru a procházejí tím bytem vedle sebe a do toho tu a tam se jako nějak střetnou a teď si nejsou jistí, jestli jako je to ono nebo ne, než když ten člověk je opravdu jako přítomný, je tady prostě a to je jako ono. My jsme třeba se ženou před chvíli, máme tady topení, já jsem v kuchyni, tak tady máme takový tupení. Jsme včera tady seděli u toho topení, co jsme si jako říkali a mně se nějak povedlo jako pojmenovat tu situaci a ona úplně jako roztála, to bylo tak krásný. Jo, že člověk nemusí jezdit na drahý dovolený, nemusíte prostě lítat helikoptérou někam, nemusíte prostě skákat z padáku, zařizovat si prostě lety balónem na svatbu, ale prostě jste spolu a to je tak v takových jako malinkých jako věcech. Ona věří, tak věří, vaří, tak ji pohladíš, jo, poděkuješ. A teď zároveň, ale zase to nesmíš jako chlap přehrávat, nebo ani jako žena přehrávat, protože ten druhý ti zase jako nevěří, když jako furt jásáš, to je tak krásný, já jsem tak šťastný, že jsi tady. Ježišmarja, ahoj, dobrý den, jo. To spousta lidí z toho smrká, brečí, prostě bleje, jo. Takže bejt jako v té přítomnosti je, to je ono. Tak, teď jsem měl takový monolog. Já bych ještě doplnila jako k tomu, protože jsem koukala do komentářů, že jste i sdíleli, že třeba když vám vyhrknou slzy, tak muž řekne, že jste hysterka a tak dále. A tady bych se podívala na dvě věci. Jo. Jedna je, že i když vyjadřujeme emoce, tak je mnoho různých jako stupňů nebo kvality, jak tu emoci prožíváme. A my často, když už si dovolíme teda něco cítit, tak to ale cítíme pořád ve velkém napětí. To znamená, že naše tělo je v napětí, je v určitým sevřením. Takže třeba i ten pláč je doprovázený určitým sevřením, který toho muže vlastně odpuzuje. Ve chvíli, kdy já si dovolím ten pláč, ten smutek prožívat a povolím svoje tělo, a ono to opravdu zahrnuje povolení oblasti pánve, bříška, srdce, čelisti, tak já mám jinou kvalitu. Možná se vám to líp pochopí, když si představíte svoje děti, jo, který třeba brečí a brečí. A je pláč, který vás bude iritovat, protože vás to dítě prostě už štve, jak furt dřve. A to je většinou, když je jako stažený, nebo pak, když děti už jsou starší, tak třeba tím brekem chtějí něco dosáhnout, tak je to takový jako prvoplánový. Jo. A jo, tečou mu slzy prostě. Ale už na to nereagujete, protože vás to spíš štve. No a pak je pláč, který je jako hluboce prostě niternej, jde z té hloubky a vás to okamžitě přitáhne k tomu dítěti, jdete ho podpořit a pomoct. A o to jde. Jo? Takže tohle je na straně ženy, že čím hlubší a autentičtější ta emoce je, tím víc ona opravdu otevírá srdce i muži. Naopak, když my jsme v sobě takový stažený, jo, a jo, jako my, to není jako slza a slza, není pláč a pláč, ale my dokážeme brečet, jsme autenticky smutný, ale jsme takový napjatý u toho a toho muže to bude pořád iritovat. A pak je druhá věc, to jsem jako mluvila k ženám. No a pak je druhá věc, že samozřejmě spousta mužů se nenaučila v průběhu svého života, jak s ženskýma emocema zacházet, protože doma to neviděl, buď to máma byla ta hysterka, anebo byla naopak úplně stažená a doma byla tichá domácnost, jo, všechno jakoby v klidu, i když tam bylo napětí. A on pak neví, jak zacházet s emocema svý další ženy. Jo? A nebo vás prostě poznal, takže jste byli takový klidný, pohodový, jo? Všechno jste vždycky nějak zkousli. Pak už najednou zjistíte, že to nedokážete uníst a on to najednou taky nedokáže uníst. Jo? A říká si, to jsem si přece nekoupil, když jsi byla taková normální na začátku, co se to s tebou děje, jak se zase nějak srovnej, prostě buď v pohodě, ne. Vás to nesmírně zraňuje, že máte pocit, že nemůžete být sami sebou, že vás nemiluje takovou, jaká jste a tak dále. Ale tomu muži zkrátka někdy chybí ty dovednosti, informace a dovednosti, jak se zachází s emocema ženy. Proto my tomu věnujeme
úsek v našich párových seminářích, retreat pro páry a i v dalších, i v online podobě, kdy muže normálně učíme a vysvětlujeme, co to znamená ty ženské emoce, jak se to projevuje a hlavně jak s tím zacházet, tak aby to nevytvářelo víc destrukce, víc odpojení, ale naopak víc lásky a vášně, protože pro muže je klíčový i pochopit, že ta žena ve chvíli, kdy ty emoce vypne a je teda pohodová a normální a není hysterická, tak ale velmi často je v posteli buď to vyloženě netýkavá, anebo je taková gumová, jo? Anebo vás vlastně vůbec nepřitahuje, takže do postele se ani pořádně nedostanete spolu. Protože ty vypnutý emoce rovná se vypnutá sexualita. A buď to ta žena je taková, sice může být hezká, ale vlastně si na ní sáhneš a je to takový jako, že nic, musíš si něco představovat, aby si se vzrušil, protože její tělo není živý, její tělo není vášnivý, není uvolněný, jo? A je těžký se s takovou ženou vzrušit, i když má pěkný prsa a kde, vím, kde si, co si, tak prostě pokud to její tělo není živý, tak i to sexuální vzrušení bude zase fantazie. Fantazie o tom, jak ona vypadá, fantazie o někom jiném. Ale není to ta šťáva a prožitek, který je ukotvený v těle. Jo? A to zmizení té živosti doprovází potlačení emocí, což může být důsledek vztahové dynamiky, ale bývá to důsledek mnoha dalších životních událostí, které často ještě předcházely vašemu vztahu. Jo? A vy jste si tu ženu třeba i vybrali, protože ona byla taková hezky vypnutá, ale tak jak jdete tím životem dál, tak nejenom ona, ale i vy chcete žít plnější život, jo? Chcete se potkat, jako chcete cítit tu šťávu a tu vášeň, která tam někde je, i když je třeba zakrytá těma vrstvama. A k tomu hodně ukazujeme cestu na retreatu pro páry. Já jsem si tady pro vás připravila takový krásný sdílení. Já jsem ho našla dneska při přípravě na tohle vysílání, jsem ho našla u sebe v počítači. Tohle je roky starý video a některý jste mě asi už i slyšeli o něm vyprávět, protože já tenhle příběh občas ve stručnosti zmiňuji. A teď si ho můžete poslechnout z úst těch, který ho prožili. Takže tohle je zkušenost Soni a Pavla z retreatu pro páry před mnoha lety. Náš tam vypadal docela zajímavě, protože jsme měli asi 3 roky naspátek dost hnusnou krizi. On ten vztah byl takový jako klasický, úplně jako u každého skoro, kdo chodí prostě do práce, z práce domů a už to spadlo do takové té všednosti a monotónnosti a prostě dítě, barák, práce a furt dokola. A už jsem se pohybovala asi tak 3-4 roky okolo Denisy a Richarda. Zajímalo mě prostě, co dělají pro lidi, jak jim pomáhají. A tenhle ten rok jsem podala v lednu návrh na rozvod, protože už to fakt nešlo. A zároveň s tím jsem zaplatila kurz na Richarda a Denisu a řekla jsem si, že zkusím prostě poslední šanci, protože jsem vyzkoušela absolutně všechno. Prostě sexuologa, chodila jsem k doktorovi, k psychologovi, aby mě prostě radili. Myslela jsem si, že to dělám dobře a dělala jsem to dobře, ale prostě manžel mě neposlouchal, nevnímal prostě, co jaký mám potřeby. Tak mě to prostě tak jako by nastartovalo, že jsem se rozhodla, říkám, že na tom kurzu buď se rozejdeme, rozvedeme se, anebo prostě se to změní a myslím si, že se to hodně změnilo po tom kurzu. Byl jsem skeptický, jo, nevěděl jsem, co od toho očekávat, ale ten kurz opravdu jsme prošli a bylo to super. Jo, vůbec nelituju prostě toho času, těch prostředků, které jsme na to vynaložili a bylo to perfektní. No a za 3 dny de facto nám úplně obrátili prostě život, že tak jak jsme byli na začátku, prostě tak byl i Pavel, prostě že už jako už to prostě štvalo, jako by ta naše situace, nechtěl to řešit a já pořád za ním říkám, pojď, budem to řešit jako to. A pak už my jsme to i řešili, že jo, třeba jsme byli u nějakého toho, co to bylo, tý manželský poradny. Poradny, no. Jako to bych fakt doporučil někomu, kdo se chce fakt rozvíst, jo, protože jo. To jako
To je šílený. No. Tam nechodit a jako opravdu je... vyhledat si prostě Richarda s Denisou. Prostě kdybych mohla, tak jako tam budu jezdit každý víkend, prostě budu s váma pořád, protože děkuju Deniso, děkuju Richarde, že jste nám zachránili manželství a že jste mi otevřeli mýho muže milovanýho. Děkujeme. Nečekal jsem od toho žádnou bombu, ale jako bomba přišla. Jo. Denisa s Richardem dokážou člověka perfektně otevřít, prostě z té civilizace, že jo, z toho všedního dne, prostě takovej přešlej. A je to tam prostě taková bomba energetická, že je to úplně o něčem jiným, když pak člověk prostě ten kurz absolvuje. Jo, uvědomí si strašně moc věcí, dokáže se tam otevřít. Jo, a vážit si toho Denisa druhýho. S Richardem prostě to umějí tak perfektně podat, prostě úplně lidsky. Ne prostě nic strojového, prostě nic přednáškového, z čeho jsme byli vlastně zvyklí jako na takových, ne seminářích podobných, ale třeba o podnikání seminářích. Takže prostě ta lidskost a ta otevřenost prostě dokáže i toho člověka otevřít. Prostě pak už je to na nás, jak to využijeme a nevyužijeme. Jako pro mě to jakoby znamenalo jakoby naděje, prostě, že ta Denisa s tím Richardem prostě tomu člověku, ať je neznají, tak prostě jim řeknou úplně všechno, prostě od A až do Z, jak se mají otevřít a prostě to, co bylo protlačované prostě několik let jako z našeho manželství a co jsme spolu 17 let, tak prostě na tom kurzu, prostě na konci, co jakoby Denisa s Richardem jako říká, jakoby třešinka na dortu, tak to nás, jako mě úplně, ale Pavla prostě to otevřelo natolik, že to, co mi nedokázal za těch 17 let říct, tak v těch 5-10 minutách prostě on to řekl úplně, my jsme brečeli oba dva, klepali jsme se prostě jakoby radostí, štěstím. Je to takový, je prostě jakoby ta možnost toho, že něco udělat. Mně se před 17 lety zabil brácha, lítal na stíhačkách a ten vždycky prostě do každého prostě říkal, žij, neumírej, prostě žij ten den naplno. A ten měl možnost prostě změnit jako ten život a bohužel se srazily ty stíhačky a on neměl už možnost prostě dál jakoby pomáhat jakoby těm lidem a vlastně změnil životy prostě těm druhým. Já když to přirovnám, tak je to ta naděje. A lidi prostě, já jsem měla ten rozvod jako a úplně prostě lidi řeknou rozvod, šmiknou to a jdou od sebe a už nepracují na sobě. Tohle to je veliká příležitost pro všechny, kteří mají problémy, kteří prostě řešejí konflikty s prácí, doma, s manželkou, je to prostě i v té intimní části, tak i tohle to prostě tam na tom kurzu, prostě ten Richard s tou Denisou, prostě těm lidem ukážou. A ty lidi prostě už záleží jenom na těch dvou, jestli spolu chtějí být, nebo ne. Ale tam se to úplně otočí, že prostě ty dva lidi odjíždějí z toho semináře zamilovaný. Tak jste viděli. No, to bylo chvály, já se tady z toho úplně upinkuju. Já jsem se tady znovu a znovu dojímala, přestože ten My příběh... nejsme tak dobrý vůbec, vůbec nejsme tak dobrý, jaký děláme chyby, to je... Pardon. Ale no, ty semináře jsou fakt dobrý, ale co to vyžaduje a na té druhé straně je, že dobrý jsou i Soňa s Petrem, který dokážou využít to, co tam slyšeli. Jo? A to si myslím, že je základ, prostě využít to, co... vyzkoušet si to minimálně, vyzkoušet, protože to opravdu často dělá ty zázraky. A já jsem vybrala ten jejich příběh, protože mám za to, že oni prožívají to, co je realita mnoha a mnoha a mnoha domácností, jo, kdy tam je už takový jako neporozumění, i někdy i opravdu velký odcizení, bezvýchodnost, manželská poradna, nebo v jiném případě to bývá sexuolog a vy se v tom plácáte, máte pocit, že není cesta kudy kam. A je taková škoda, že opravdu hodně manželství a rodin se rozpadá právě z toho, že nevíte kudy kam. A takhle se rozváděla moje maminka, takhle se rozváděly obě moje babičky a moje prababička minimálně jedna, kdyby to bylo jednodušší ve 20. letech minulého století, tak se rozvedla taky, akorát ta doba byla ještě jiná, takže ty lidi prostě drželi pohromadě, i když se celý život trápili. A současně, když jsem mohla nahlídnout jako pod pokličku těch mých rodinných příběhů,
tak tam prostě byla láska, jo, tam byla láska, oni se měli rádi, ale jenom nevěděli, co a jak, jo, v případě mý babičky to byla jako hodně silně sexualita, kdy ona vyrostla v tom, že sex je něco špatného, že je to fuj, že se to nedělá, takže intimní život prostě nebyla schopná si užít absolutně, byla zamrzlá, stažená, nevěděla, co a jak, až si děda našel milenku. A když byl mojí mámě jeden rok, tak on čekal dítě s tou milenkou. Jo? Ať v tu chvíli manželství skončilo, oni spolu teda žili ještě 5 let, ale přestali spolu žít jako manželé a za těch dalších 5 let se teda rozvedli. Takže obrovská bolest, jako obrovský trauma. A opravdu, když jsem se dívala do detailů toho příběhu, tak tam to bylo fakt provázané tím, že sexualita byla velký téma a moje babička vlastně nevěděla, jakým způsobem v tom těle se uvolnit, jak se vůbec přestat cítit provinila, jo? Byla opravdu vychovávaná v té vině a tak dále. No a pak v dalších příbězích to jsou zase jiný momenty, emoce. Myslím, že u mých rodičů tam hrály obrovskou roli emoce, kdy moje maminka po porodu, já jsem se narodila vyvolávaně a předčasně a pak jsem několik dní byla ještě mimo v nějakém tom kojeneckém inkubátoru a ona vlastně měla takový ten propad poporu. Tak jako má mnoho žen i dneska, mnoho mladých maminek i v současné době, jo, kdy ten porod prostě neprobíhá takovým způsobem, že byste si ho rádi zopakovali. A někdy je to tak bolavý, že to ve vás zanechává stopy a najednou máte emoce, které vůbec nevíte, odkud jsou, nedokážete si s tím poradit, nevíte kudy kam. A promítá se to samozřejmě i do toho vztahu. No a nebo taková ta úplně běžná realita. Jste přepracovaný, jste unavený, domácnost, děti, práce, jo? On vydělává, má pocit, že se může strhat, žena je doma napjatá, kritická, vyčítá mu, že on tam furt není a prostě se to cyklí. A tímhle způsobem končí obrovská spousta vztahů. Statistiky vypovídají o 50% v případě manželství do 3 až 5 let, takže narodí se jedno dítě, možná druhý. A když se díváme na vztahové statistiky celkově, tak jsme asi na 80% rozchodu. Takže je to malinká část, která přetrvává. A já si nemyslím, že by 80% byl chybný výběr partnera. Jo? Občas se to stane, jsme nekompatibilní, prostě opravdu se jako spolu trápíme, máme tak odlišné povahy, že se s tím nedá nic moc dělat. Ale velmi často je to zkrátka ta neznalost, jak být jeden s druhým, jak spolu vycházet, jak spolu zacházet. Takže tímhle vás určitě, pokud jste teďka zvídaví nebo takový, jako získáváte nějakou naději a chuť, tak vás určitě zveme, abyste využili i příležitost. My v blízké době pořádáme na začátku února a na začátku března retreat pro páry na Váňově statku, takže se můžete připojit. Přijet. Děláme teď, jakože v pátek. No. Teď v pátek no. Máme ten kurz, takže kdybyste chtěli přijet, to rozehřejte. Ale tady se někdo ptal, jak dostat partnera. My máme ještě jako tu variantu online a ta je, já jsem dlouho skeptický k těm online věcem, Denise je taková pokroková, ale pak jsem zjistil, jak ty lidi jsou jako nadšený některý, že jsou jako doma, že nemusí nikam jezdit. Takže jako máme dvě varianty. Máme prostě tu variantu, kdy tam jako přijedete, máte nás naplno, na ostro prostě, můžete se jako hodně ptát, hodně chodit, jo, a je to jako určitým způsobem jiný. A pak je ten online, kde zase ty lidi píšou do chatu a píšou nám to jako osobně a my jim tam můžeme rovnou odpovědět. Takže je to jako víc takový schovaný, jakoby, takže pro lidi, kteří se chtějí jako víc otevřít prostě a chtějí si prostě dát tu živou věc, tak přijedou normálně a ty, co prostě milují tu výhodu toho domova, což jako opravdu jako je různý. Některý ty lidi byl jako totálně nadšený z toho retreatu, že jo, co máme online, ten taky máme někdy, ne? Teď. Máme tady dotaz, dobrá otázka, dokážu pochopit tu energii, kterou něco takového může... Jo, to jsem chtěl odpovědět, no. Ale dokáže to vydržet i po odjezdu a jak dlouho, než třeba začne opět stereotyp a neschody? No, to je různý. Je to různý, ale abyste to slyšeli nejenom od nás, tak já jsem vám říkala, že my dneska máme jako ještě hosta, překvapení. A jo, no jo, a oni jsou tady, jo, někde. Hosta, no, já mám tady... Ještě není vidět. Je, čau.
Počkej, a tak já jak to zkusím přizpůsobit ty obrazovky. Musíš mě vyhodit, no nebo takhle, no. A je, tak já si uklidím tady, koukám. Takže my jsme dneska, abyste to jako neslyšeli jenom z našich úst, ale autentičně, tak my jsme pozvali dneska Zuzku a promiň, jak se jmenuješ ty, prosím, mě vypadlo tvoje jméno, já jsem to předvyslala. Jo, Honza. Takže my jsme pozvali Zuzku a Honza, který jsou, Zuzka teda absolvovala sérii mých online kurzů pro ženy, to bylo jako první, přepis limbického otisku a v listopadu s náma byli právě tady na tom virtuálním nebo online retreatu pro páry. Takže už to je nějaký pátek, víc pátků, je to pár měsíců od absolvování. No a já jsem právě vás pozvala, aby jsme i takhle během toho vysílání, abyste měli možnost promluvit a sdílet ze svýho pohledu, co to je, co vám to přineslo, co se u vás doma změnilo, co se změnilo hodně, co třeba zase nějakým způsobem vybledlo po tom čase, kdy už jste po kurzu. A tak. Takže ahoj. My vás zdravíme. Pozdrav, ne? Ahoj. Tak ahoj, už tě zdravím, no. Já jsem taky poslušnej doma, taky takhle, tak vždycky. Tak já poslechnu. Když díváte, tak můžete třeba i ptát klást otázky, jo? Kdybyste měli nějakou otázku, tak já to tady budu sledovat v chatu. No, ale já bych se zeptala na začátek, jako co vám to dalo prostě, co vám, nebo proč jste vůbec přijeli, nebo přijeli, vy jste nepřijeli, vy jste se dívali. Proč jste s náma byli na tom online retreatu pro páry a co tomu vlastně předcházelo, co byla ta motivace, nebo kde jste se nacházeli a co to s váma udělalo? Jo, já bych jenom chtěla zahájit trošku asi netradičně, protože všechno, co jsme si tak jako zevrubně předchystali, že bychom chtěli, aby tady zaznělo, tak vlastně už zaznělo určitým způsobem. A zaujala mě tam právě reakce toho nějakého Kuby, nebo Jakuba, nevím, jakože co preferuje za oslovení. Takže jsem chtěla navrhnout, že pokud mu to video teďka toho páru, co jste pospouštěli před náma, připadalo jakože neúplný z hlediska těch informací, tak jestli by tady teďka v průběhu toho našeho povídání chtěl psát nějaký dotazy, jestli ho zajímá něco konkrétního, takže ať se zeptá jako cíleně, co by ho zajímalo, že bychom na to klidně rádi jako přímo odpověděli a zatímco bude třeba jako vymýšlet ty dotazy, tak bych tady na začátek předala slovo manželovi. Jo, já jsem sice zvyklý mluvit, ale tohle je trošku rozpačitá situace pro mě, protože nejsem zvyklý mluvit takhle. Nicméně jsem si poslušně sepsal pár bodů, které bych rád řekl, protože bych na ně stejně zapomněl, takže mám asi 3 a 5. Ale snad to řeknu trošku rychleji. No, já jsem to v podstatě pojal tak, že bych rád řekl teda, proč, jaký byl náš vztah před retreatem, proč jsme vůbec do toho šli a potom, co se stalo na něm a po něm. Samozřejmě nebudu říkat celý retreat, protože ačkoliv bych ho možná dokázal říct z velké části, protože to bylo takový zážitek, že to mám pořád v živé paměti, tak bychom tu byli dlouho. Tak to řeknu samozřejmě jenom tak jako spíš pocity nebo co jsem si z toho odnesl. A budu mluvit víceméně asi spíš za sebe. Já myslím, že žena potom dodá zase naopak ona za sebe. No, já tak nějak nevím, kdy to začalo jako dřív, ale náš vztah byl obecně asi docela horská dráha a bylo to hlavně asi kvůli přehozené polaritě, protože já jsem byl vždycky žena a žena byla vždycky muž a ono tak nějak si to nesedí úplně naším pohlavím. Což jsme samozřejmě zjistili na retreatu a možná jsem to zjišťoval už předtím, ale opravdu jsem to zjistil až na retreatu a to zjištění bylo jako wow. No. Vlastně čím díl jsme spolu byli a my jsme spolu 12 let, máme 3 děti a svoji jsme nějakých 7 let. 9. Tak 9. No, čas letí. A tak čím díl jsme spolu byli, tak tím to vlastně bylo horší. A přitom je zajímavý, že jsme oba o sebe měli zájem.
snažili jsme se, jo. Ona se snažila dělat to, co jsem chtěl já, a já musím říct, že jsem se naprosto snažil dělat to, co chtěla ona, ale neustále mi bylo na hlavu házeno a ty to neděláš, já jsem chtěla tohle, ono, a pořád to bylo špatně, pořád bylo něco špatně. Tak jsem byl u terapeutky, samozřejmě iniciativa ženy, ale šel jsem za ní, musím říct, teda úžasná zkušenost, bylo to fajn. Byl jsem u kauče, aby mi s něčím pomohl s pár věcma, ale vždycky to byly takové rady jako na konkrétní situace. A vlastně jsem se nenaučil nic obecného, co bych mohl aplikovat na denní bázi, aby mi to pomohlo opravdu v tom vztahu. Jo, pomohlo to vyřešit nějakou konkrétní situaci. Ale pořád to tak nějak jako šlo z kopce, protože když už se pak neděla ta jedna daná věc, tak se vlastně její obměna děla pořád dokola. No, pořád to šlo k horšímu a jednoho krásného dne přišel náš nejstarší syn a říká: tatínku, proč si s maminkou pořád jenom hádáte? A musím říct, že to bylo na mě něco. Bohužel ne, že by se tím změnilo něco k lepšímu, spíš nás to ponouklo, že jsme začali pomýšlet na rozvod, protože jsme zjistili, že tím ubližujeme dětem, ubližujeme všem okolo, jenom neřešíme náš vztah tak, jak bychom si přáli, a to přesto, že na něm vlastně intenzivně pracujeme. No a přišel asi ze strany ženy návrh na ten retreat, vůči čemuž jsem byl skeptický, protože jako Richard řekl, tak já nemám moc rád online věci. Mnohem radši bych se sešel na Váňově statku a prostě tam zažíval všechno to naživo. Ale jelikož máme 3 děti, tak tam není až tolik šancí se dostat ještě nějakou chvíli, takhle celý pár. A tak jsem teda kývl a zkusili jsme to online. No, a musím říct, že to byl v podstatě nejlepší krok v našem propadajícím se vztahu, protože první a zásadní věc, co bylo, tak jsem pochopil onu polaritu, o které jsem mluvil. A díky tomu, že jsem ji pochopil, tak jsem se opět stal mužem a má žena se opět stala ženou. Tak to si myslím, že jako byla velice zásadní věc. A tak nějak jsem pochopil, jak to bytí mužem zlepšovat. Mimochodem jenom vsuvka, neskutečně se těším, po dlouhým rozjímání jsem se rozhodl jít k Richardovi i na Sraz hustých mužů a moc se na to těším příští týden a doufám, že budu opět o kus lepším chlapem. A těším se na to hrozně moc a jsem zvědavý. No a co jsem pochopil na retreatu, jak žena chápe, jak žena vnímá, jak cítí, jak hovoří a vlastně možná i trochu, co chce, což žádný muž neví a nechápe, protože to, co žena říká, ve skutečnosti nechce. To jsem naopak zaslechl, že popisovala Denisa, spíš chce to, co jako vyzařuje svoji energii, než to, co říká. Protože já jsem dělal to, co žena říká, a bylo to špatně, vždycky. Dobře, skoro vždycky, nebudu přehánět. Ale bylo to tím, že jsem absolutně nevnímal řeč jejího těla, řeč její energie, jejich emocí, jejich projevů, a prostě jsem poslouchal slova. Dostal jsem návod, tak jsem ho zkusil jako naplnit a to bylo špatně, že jo, protože ona vlastně ani nevěděla, co chce, jak říct to, co chce uvnitř. No. Nicméně naučil jsem se to na retreatu, protože tam padlo spousta užitečných rad, které se týkaly hlavně té polarity a ženských emocí. A opravdu teď, když moje žena prožívá emoce, tak nejenom, že je umím vlastně nějakým způsobem ovlivnit, ty radostné emoce umím zvýšit a ty negativní emoce umím nějakým způsobem usměrnit a opravdu to probíhá mnohem lépe. Naučili jsme se tam nějakou techniku cirkulace, kterou využívám na mnoha místech a i když se ženou nejsem, a je to jako neskutečný, když se potom uvidíme a ona mi řekne, ty necirkuloval z náhodou teďka, protože jsem já, a já, jo, to se stalo. Jo. Super, super, opravdu skvělá věc. Naučil jsem se ženě naslouchat, naučil jsem se být jí oporou, vnímat jí opravdu jiným způsobem. A to všechno během jednoho víkendu. Dokonce jsem se naučil, že
její emoce jsou ve skutečnosti obrovský dar, který vede k zlepšení mnoha věcí, a to včetně sexu, sexuality obecně. Naučili jsme se jiný způsob prožívání sexu a obecně opět té sexuální energie a jak ji využít, jak ji zpracovat, a i teďka v takovém tom klasickém energetickém nebo takovém tom dynamickém sexu, takovém tom, co většina z nás dělá, a tak i zde cirkuluji a najednou to dostává všechno úplně jiný spát. Je to fakt super. Neříkám, že 100% dodržujeme to, co jsme se naučili, ale zároveň to využíváme i v tom, co znám mnoho párů, a myslím, že s třema dětma to je ten dynamický sex častější než ten, který jsme se naučili na retreatu, ale i ten určitě rozvíjíme nějakým způsobem a snažíme se dál a dál. Je to fakt super. A myslím si, že skoro bych řekl, na což jsem přišel právě teď, že vlastně to začíná být asi tak trochu styl života. Ten retreat, ne jako ten retreat, ale ty informace, které jsme tam nabili, což je velice zajímavé poznání, takže jsem se dostal právě do nějakého zajímavého stavu a mám o čem trošku přemýšlet. Jo, je to zajímavý. No a jak je to po retreatu? Od té doby, co je retreat, co jsme byli na retreatu a co skončil? No, v podstatě jsme se nepohádali a musím říct, že předtím to bylo na denním pořádku a dost nepříjemně. Lítali i talíře, ale to jí neříkejte. Já jsem se k tomu přiznala, veřejně. A když už začne hádka, tak přesně jak říkala Denisa, já využívám toho, že si uvědomím, že je právě teď naštvaná. Jednak opět využívám tu techniku cirkulace, ale jednak je to vlastně úplně úžasný, protože já v tom vidím tu barvu, ten život, tu jako opravdu barevnost toho vztahu, a projevilo se to, nebo jak to říct, projevuje se to dnes a denně opravdu ve všem, co děláme. Já jsem jako nejdůležitější věc opravdu, kterou poznávám, že teda žena mě opět začala milovat, a to jednoznačně cítím. A kde to hlavně vidím a cítím, je, ani nevíte, jak dlouho trvalo, než jsem si uvědomil, co mi hrozně chybělo. Ona se začala smát očima. To dělávala dřív, přestala to dělat hrozně dlouhou dobu, a teď, když se usměje, tak se znovu směje i očima, a to je něco jako nádherného. Takže já musím říct, že jako jsem neskutečně vděčný za retreat, jsem neskutečně vděčný za to, že mě do toho dokopala. Doufám, že určitě přijedem jednoho dne i na ten Váňův statek na retreat pro páry, a jak říkám, těším se na ty hustáky, a bude to zajímavý, je to zajímavá cesta, zajímavý život a opravdu barevnej, skvělej, takže děkuji vám dvěma, děkuji i svojí ženě. Super. Wow, to je krásný. Děkuji moc. Já jsem moc ráda, že to slyším právě i z perspektivy muže, protože častěji slyším ženy a těch mužů slyším méně, tak jsem moc ráda za tvoje sdílení. A no, Zuzko, je něco, co by si chtěla říct k tomu? No, ono tady zaznělo, že jsme se od retreatu prakticky nepohádali, a pak vlastně Honzo řekl, že když už ta hádka začne, tak já bych to, jakože od toho bych se asi odrazila. To je totiž vlastně, tam jste nám na tom retreatu dali jednu úžasnou radu, právě co se týče té cirkulace, kterou teďka jako praktikuje především teda Honza na mě. A to byl takový jako fakt jako stěžejní bod toho celého asi pro nás retreatu, protože to je právě to, že já už jako když už jdu do té energie, jako do toho namíchnutí nějakého z jakéhokoliv důvodu, protože asi jako víme, nebo možná už taky několikrát zaznělo, že málo kdy při konfliktu mezi dvěma lidma za to, že jeden nebo druhý, vždycky to je spojitost s nějakýma domněnkama, souvislostma, vzorcema od rodičů a tak. Takže nejenom, že jako už jenom když jdu do té energie, tak Honza hned jako na to zareaguje a já se vlastně ani nestihnu pořádně nasrat, jo, to se, jo, prostě to nestihnu, jo,
No a úžasný je, že na mě, já jsem vždycky taková hodně odtažitá, takže na mě rozhodně nefungovalo, že by ke mně přišel a objal mě. Já jsem jako o to víc jako uzavřela, stvrdla a utíkala jsem a jako prostě přes pole na kopec pryč. A on mi na to tuhle říká, jo, to je super, to já tě můžu jako cirkulovat i na tom kopci, i za sedmero horama prostě pořád a vlastně ty jsi už dávno uklidněná, že já ani na ten kopec nestihnu doběhnout. Já už jsem jako v klidu. A úžasný je, že mi tím vlastně pomáhá kdykoliv. Já nevím, i když jsem třeba z něčeho smutná, nebo já jsem už zmiňovala někde, že třeba teď jsem byla jako nemocná a mě se špatně usínalo, vždycky jsem se na večer rozkašlala. A on to slyšel, přišel ze sprchy, já už jsem spala, nebo jako snažila jsem se spát, byla tma v ložnici, a on si jenom tak sednul do postele a já jsem jako věděla, že sedí, že si jako ještě nelehnul a teď jako začal prostě si tak jako dýchat a to a prostě začal na mě aplikovat tu cirkulaci a já jsem najednou jako během 15 minut se mi ten kašel ale absolutně uklidnil a v ten okamžik jsem jako díky tomu mohla usnout, takže to bylo úplně fakt jako, že se to překlápí jako do takového až zázraku v tom našem vztahu, že on už to na mě jako aplikuje i tak, já nevím, od někud přijdu, že třeba kdekoliv jsem někoho potkala, ten člověk jako na mě zapůsobil nějak prostě nepříjemně a já přijdu a potom cirkuluj mě, potřebuju cirkulaci. takže si to takhle jako hned hezky řekneme a nebo jsem naštvaná přímo na něho za něco a než mu to stihnu říct, tak přijdu a teď jako už on už jako stojí a už mě jako cirkuluje a teď já mu jako začnu říkat, necirkuluj mě, nedělej to na mě, nesnaž se mě jako zase nějak ovlivnit. A ještě než to jako dořeknu, tak to, co tady popisoval Richard, tak už se tomu vlastně smějem, protože už jsem zase v klidu, už jsem zase v pohodě. A tady můžu vlastně tak nějak asi plynule navázat na to, na ten kurz Láska je tvůj zdroj, který jsem absolvovala prakticky už to bude rok. Já mám pocit, že to bylo loni v březnu nebo v květnu. Březen, duben, květen, tak nějak jsme to měli. Pak jsem tam nějak tak jako byla v tom přepisu limbického otisku a půl roku na to jsem ještě zkusila Láska je tvůj zdroj ve vztahu. No a musím říct, že právě tady jsem zjistila, přestože jsem na tom jako pracovala, taky jsem jako už byla na nějakých terapiích u různých moudrých lidí a četla jsem všelijaký moudrý knížky, tak jsem až teprve jako na vlastní kůži díky těm kurzům, přestože jsou právě online, nebo přestože jsou online, tak jsem si to dokázala prostě prožít všechno a začala jsem zjišťovat opravdu, jak moc nás ovlivňuje ta naše výchova, ty vzorce zažitý od těch rodičů. No, a teď jsem se v tom trochu ztratila. takže určitě to jako krásně aplikuju do toho života a nejenom jako to zženšťování sebe sama. To můžu říct jako teďka příklad, že jsme si teda dneska jeli jako vybrat auto, což je teda další věc. Nám se úplně úžasně plní, protože Honza s váma ještě navíc absolvoval to, já nevím teď, jak se to jmenovalo, ten kurz splněných přání po novém roce. Taky online říkám, no, vy krásně dokážete to využít nádherně. No. Já jsem to teda trošku přeskočila, protože já už tady ty praktiky, tady tohle, toto všechno tak jako znám, ale když jsem to říkala Honzovi, tak on se pořád držel takového toho, dobře, ale jak já si mám vydělat na to auto, já nevím, plácnu za milion, když prostě nevydělávám tolik, abych si mohl vydělat na auto za milion. A furt se držel jako té racionality, no a dal si to auto za milion na tu jantru, jo, a teďka najednou prostě se stalo, a to tady nebudu zacházet prostě do detailu, že jsme si dneska jeli pro auto za milion, jo, prostě úplně na rovinu. Jo, a je to měsíc od toho, co jsme ten kurz absolvovali, jo, takže jako, ale to musím jako říct, že máme jako normální rodinný prostě rozpočet, normální příjem, ale tak jako to ten vesmír všechno dal dohromady, že něco, co bychom si nikdy nedovolili ani představit, se najednou prostě děje. A jak to, je to přijde pořád neuvěřitelný a třeba co se týče jako příklad takové té ženskosti, tak my jsme tak jako jeli zpátky a Honza mi říká, no, brácha, jako můj brácha, že prý už si zamluvil zkušební jízdu, ale neboj, až po tobě, že jako první budu mít tu zkušební jízdu já v tom autě. A já jsem tak jako seděla a říkám, ale
Já už jako vůbec nemám tu potřebu, jo. Ještě dřív fakt jako moje starý já by tady soutěžilo s manželem, s bratrem, s taťkou, kdo první pojede tu zkušební jízdu, kdo si to jako první prostě vytůruje a projede to auto. A teďka najednou já tam tak jako sedím a zjišťuju, že jako nemám ani tu potřebu nějak jako to auto vůbec řídit. Prostě mám radost, že jako můžeme jako mít tady ten prostor, tady nějaký jako zvýšit ten standard, už jenom kvůli těm třem dětem například. Ale vůbec nemám potřebu to auto řídit. Já říkám, ale mě bude stačit, když se tak jako s váma projedu, budu mít dobrý pocit toho, že se dívám z toho zadního okýnka třeba. A tak a úplně krásně dávám průchod té ženskosti. A tady bych chtěla určitě ještě navázat na jednu věc. Všimla jsem si tam toho předtím v komentářích. Tam nějaká milá žena, protože ona určitě, teď to nemyslím ironicky, ale určitě jako milá žena, komentovala, že ta hysteričnost nebo ta emoce, ne, jo, to kritizování, to jak neustále někoho kritizuje a je taková jako všetečná a puntičkářská a tak a neustále to jako vidí i ty chyby na těch ostatních, tak co s tím, když je takhle naprogramovaná nebo když je to prostě její přirozenost? Tak to je jeden z prvků, na který jsem přišla právě například v tom kurzu Láska je můj zdroj, protože tam jsem krásně narazila na to, že to, přestože jsem se taky považovala za přirozeně kritizující osobu, protože prostě mě všechno vadilo, nepřijímala jsem prostě vady na ostatních, nepřijímala jsem vady sama na sobě, prostě všechno bylo pořád špatně, tak jsem zjistila, že to opravdu plyne úplně odinut, ne ze mě, že to jsou například vzorce přejaté od maminky, od tatínka, oni to můžou mít zase mnohem dál, jako od těch svých rodičů a tak. Ale já jsem zkrátka zjistila, odkud to plyne a uvědomila jsem si, že i když jsem to do té doby měla tak silně zakořeněný, že to nejsem já a že se v tom necítím dobře, že když se fakt jako zaměřím na to, jak mi je, přitom když někoho kritizuju nebo když kritizuju sama sebe, prostě, že jsem zas něco nezvládla, že jsem zas něco nedodělala, že jsem se k tomu zase nedostala a tak, tak prostě se v tom necítím dobře a kdybych to byla já, tak mi v tom přece bude příjemně, nebo mi to připadá takový jako logický, ale protože mi z toho vždycky bylo divně potom, takový jako nepříjemný pocit, tak jsem si říkala, tohle nejsem já a ten kurz mi krásně otevřel oči v tom, že jsem zjistila, odkud to plyne, dal mi i návod, jak s tím pracovat a jak to využít do budoucna. Nejenom jak s tím pracovat v rámci kurzu, ale jak to potom aplikovat do každodenního života. A to je úplně nádherný a úžasný, protože tam jsou všechny ty praktické rady, které jsem kdekoliv jinde doposud postrádala. Takže musím říct, že toto se taky neskutečně podepsalo jako na tom rozvoji té ženskosti, abych mohla ustoupit tomu manželovi, kterou jsem tou dominantní mužností v sobě, tou původní neustále jako utlačovala a přebíjela a tím pádem on neměl ten prostor. No a díky tomu já teďka můžu být jako prostě taková ta jemná a citlivá a sedět si tam vzadu v tom autě a být spokojená, protože prostě už jako netoužím potom prostě držet ten volant a ty opratě a všemu jako pořád velet a všechno jako ovládat. A poslední takový, to jsem právě před 2 nebo 3 dny říkala taky Honzovi, poslední jako příklad, který bych tady chtěla, aby zazněl, pokud teda ještě nebudou třeba nějaký dotazy, tak já třeba jsem vždycky jako nesnášela takový ty drobnosti, že třeba jsem Honzovi říkala, když jako osprchuje děti, tak ať to mýdlo nedává na tu vanu, ale ať to dá nahoru do takového toho drátěného košíčku, prostě do té jako koupelnové poličky, že mi to tam vadí, že prostě copak po sobě nemůžou pouklízet. A mně se to vnímání fakt jako tak přenastavilo, ale tak diametrálně. Já jsem mu to teď říkala, jsem z toho úplně nadšená, protože mě to fascinuje pozorovat tu evoluci, ten vývoj jako, fakt jako u sebe. Že já když teďka vidím, a to je jako jeden příklad, a mně se tak děje u strašně moc věcí, že já přijdu do té koupelny a zase tam stojí to mýdlo na té vaně. A teď já to mýdlo jako vidím, ale já to tady musím fakt demonstrovat. Jo. Prostě a já vezmu to mýdlo a teď úplně jako wow, tohle je prostě symbolika toho, že můj manžel umyl děti. To je,
Wow. To je symbol toho, že on se podílí, protože a pak mi dojde takový to všechno, kolik chlapů se nepodílí, kolik chlapů nemeje děti, kolik chlapů to nechává na ženě, nebo to je automaticky nastavený, že to je přece práce, povinnost ženské a tak. A já to mýdlo tak jako držím a teď jsem prostě vděčná, úplně jako se tam rozplývám a stojím tam, já nevím, 5 minut a tak jako nesu to mýdlo do té poličky a tak si ho prohlížím a úplně jako hladím a jako až tak, jako já nevím, to musí znít ujetě nebo fanaticky, no, jako jo. Ale mě se to tak neděje. A já tam to mýdlo položím s tím vděkem a s úžasným pocitem. No a představte si, mně se tohle stalo teď dokonce 3x. 3x jsem mohla poděkovat za to mýdlo postavené na té vaně. Jo. A 3x jsem ho mohla donést do té poličky a to bylo tak nádherný, že ty věci úplně vidím jinak. Jo, a já nevím, možná ty jsi tady, Denny, předtím narazila i na tu maminku, i na to, co právě rozvíjí, co tady rozvíjí ty kluci s těma rodinama. Tam někoho slyšíme, není tam někdo, nezapomněl si někdo mikrofon? Ne? No, tak takže vlastně tam se jako holky kolikrát ptali, jak jako vyřešit tu maminku, která přece je taková, maková a pořád do něčeho rejpe a že se s ní nedá vydržet a že jak to teda zpracovat, jakým způsobem s ní komunikovat s tou maminkou, když s ní jako nejde komunikovat. No a teď s tím mýdlem si myslím, že to jako mluví i za příklady v rámci těch vztahů s rodičema, že prostě opravdu to, co se tady taky už naťuklo někdy na začátku, my nezměníme ty rodiče, my nezměníme jejich přístup, jejich chování nebo vyjadřování, ale my úplně diametrálně změníme, ale přirozeně a do takového nádherného pocitu sebe, že to není, že by člověk se musel nějak překonávat nebo nutit, nebo jo, jak tady taky někdo se ptal, prostě jak mám jako překonat to, že mě uráží. Já to nemám potlačit, já to prostě jenom přijmu a přejdu a nechám to jako plynout. No a tak takhle jako jsem začala fungovat s tou maminkou, že jsem ji začala vidět úplně jinak, úplně jiným způsobem a najednou ke mně chodí moje maminka s tím, že co se ti stalo, ty jsi úplně jiná, co s tebou kdo udělal, nebo co tě to stálo a teď já jako ji na to řeknu, no tak nějaký peníze, nějaký kurzy, ale jako jo, tady mě máš. Takže ale myslím si, že já jsem se tak jako víc otevřela té mamince, víc ji chápu, víc ji rozumím. Musím si říct, že naprosto jsem jako odpustila jí, odpustila sobě i třeba těch 30 let výčitek, který jsem v sobě držela a dusila. A díky tomu se to neskutečně vyřešilo. A jako zase neměli jsme s maminkou jen tak nějaký nezhody. Jako měli jsme hodně velký nezhody, já jsem utekla z domu, po druhé jsem utekla z domu s manželem, po třetí jsem s rodičema zpřetrhala vztahy na celý rok, kdy jsme se nebavili. Prostě jako fakt tady docházelo k opravdu extrémním způsobům řešení konfliktů, že jako musím říct, že to bylo fakt jako, můj život by vydal na 50 filmů, ne na jeden, ale na 50 filmů. A to všechno jsme tady tak nádherně jako vyčistili, vyhladili, vyřešili, že jako nás ten život najednou baví. My jsme teďka i s manželem, i s maminkou prostě nejlepší kámoši, my si rozumíme, my jsme najednou úplně, my se bavíme, my si ten život najednou jako užíváme, jo, to je prostě úplně nádherný. A ta cesta je pestrá. Jo. Děkuju, to je tak nádherný sdílení, já jsem moc ráda, a že vás slyším takhle oba dva a že vás můžou slyšet i ostatní, protože doufám, že právě i ten váš příběh takhle může inspirovat a dodat naději, protože vím, že často se plácáme v různých situacích, nevíme kudy kam, přijde nám, že už není žádný řešení. A typicky, že jo, je to nejvíc kolem těch vztahů, vztah s partnerem nebo vztah s rodičema, to jsou někdy věci, kdy se tak trápíme a může nám to připadat úplně bezvýchodný. A tak mám moc velkou radost, že právě v tom vašem příběhu se ukazuje, hele, ono to jde, ono se to jako může úplně diametrálně změnit, ono to může být úplně, úplně jiný a jde to. Ale musím říct, že vy jste, jakože vás oba dva vnímám, že jste skutečně se jako vnořili do toho, že vás to zajímalo poznat, vyzkoušet,
A to vnímám, že je ten základ toho úspěchu. Nejenom si to poslechnout, jako jo, no to je zajímavý, no to jsou zajímavé informace. Informace jsou fajn, ale informace nestačí. Potřebuje to i takovou tu ochotu, OK, no jdu to zkusit prostě. A skrz to se najednou mění i to prožívání. A určitě nebát se jít i skrz ty věci, které jsou třeba chvílema nepohodlný, bolavý a tak dále. Ale skrz to pak můžeme hodně moc změnit. Však jsme si zaplatili za tak to, že to můžeme vyskoušet, ne? No, jste šikovný, jste nesmírně šikovný, jste opravdu úžasný. Tady vám lidi píšou hodně štěstí a lásky, krásný příběh, velké lásky a štěstí a vám želám. Jste skvělý. Tak děkuji vám taky moc. Děkujeme, že jste nám přiblížili svoji zkušenost a právě nejenom nám, ale i ostatním. A mám vám spolu s váma obrovskou radost, co všechno se vám podařilo změnit v tom vašem životě a vztazích. A přeju vám, ať už to jenom kvete. A my dneska vstupujeme do roku vodního tygra, což je zase teda rok. No dneska to začalo. 1.2.2022. Dnes nám začíná rok vodního tygra. A spolu s tím rokem vodního tygra nás čeká i spousta dalších změn, jo? Ale z toho, jak čtu ty předpovědi, tak tyhle ty změny už můžou být i takový jako hodný, jo? Takový, že třeba razantní, že se něco jako hodně změní, ale způsobem, který je pro nás posilující a hezký. A tak já věřím, že a ve vztazích se má dobře dařit, že ti, co vztah nemají, tak si právě mohou najít partnera a ti, co vztah mají, tak můžou očekávat rozkvět vztahu. Tak já vám všem přeju, abyste to opravdu prožívali tímhle krásným způsobem, aby vy, kdo partnera nemáte, jste našli už tu svoji duši. Jo. Teďka ty poslední roky byly takový jako temnější, ale má právě nastat zvrat. A přeju vám, kdo ten vztah máte, aby ta pozitivní změna nastala i u vás doma. Já se teda rozloučím teďka s váma, Zuzko a Honzo. Moc, moc, moc vám děkujeme a já vás tady odpojím a přeju krásný zbytek večera. No a jak jsem říkala, rok tygra, doufám, že i ve vašich životech se odrazí tím nejkrásnějším možným způsobem. Má to sebou nést změny, jak ve vztazích, tak pro někoho i třeba v lokalitě, ať už to je změna bydlení vyloženě, anebo cestování, může to nést změny v práci, změny v podnikání. A ten tygr je opravdu takový jako razantní, intenzivní, ale současně je to vodní tygr a ta voda to zjemňuje. Ona jak kdyby obrušuje ty hrany. A tak věřím, že ty změny, které budou přicházet, vás spíš pozitivně překvapí, budou možná někdy vyžadovat naší flexibilitu, ale má to být rok takového opět jako rozkvetu a i posílení společenského života. Zkrátka to, co v těch uplynulých letech jsme si tolik dovolit nemohli a bylo to přiškrcený, tak by v tomhle roce mělo rozkvést. Tak já se moc těším, vypadá to, že tenhle rok bude hodně jiný než ty poslední, který jsme zažívali a bude mít úplně jinou energii než ten loňský. Což byla kovová krysa, tuším. A to byla taková, jako, to byl takový jako řád a taková víc sešnirovaná energie. Tak teď nás čeká víc i toho lehkosti, radosti, oslav a i určitý hojnosti, prožitků a všeho dalšího. Tak, a tak to je ještě takhle trošku k té době, kdy natáčíme. My vám moc děkujeme i za vaše otázky, aspoň na některé jsme mohli zareagovat, i když ne na všechny. Někdo jste se ptal, co to je ta cirkulace. Ta cirkulace emocí, to vám teď nestihneme vysvětlit, ale je to metoda, kterou učíme muže, která je nesmírně důležitá a užitečná ve vztazích a pomáhá tu ženu uvolnit, což muž krásně využije v každodenním životě, při hádkách i při milování. A vede to k tomu, že ta žena se rozzáří, uvolní, vlastně je jakoby víc sama v sobě a učíme to právě na retreatech pro páry, ať už online, anebo offline, a nebo i v online kurzu Tajemství šťastného vztahu. Někdo jste se ptali, když nemáte partnera, nemůžete přijet na živej retreat pro páry, protože tam byste byli jak kůl v plotě, tam byste se utrápili, protože když jste v místnosti, kde jsou samý dvojice a vy jste tam sami,
Tak jednak byste neměli s kým cvičit, to je jasný, ale současně by to bylo psychicky náročný. Pokud jste ale přesto zvědaví na ten obsah toho kurzu Retreat pro páry, tak i jako jednotlivec se můžete připojit na to vysílání Retreatu pro páry online. My to vysíláme přes Zoom a vy si zvolujete, jestli máte zapnutou kameru, vypnutou kameru, takže v tom můžete být i takový anonymní. A je to určitá forma pro zvídavé jednotlivce, jak se zapojit do toho kurzu. A s tím, že znovu chci říct, je to kurz, který je hodně zaměřený na praxi a na prožívání. Takže samozřejmě vy tam slyšíte tu teorii, vy tam slyšíte návody na cvičení. Pokud nemáte partnera, tak prostě víte, že si počkáte, až ho mít budete a budete si to moct s ním projít někdy jindy. Ale je to taky určitá forma. A nebo další forma, jak pro páry, tak pro jednotlivce, je i online program Tajemství šťastného vztahu, a nebo Tajemství lásky plného vztahu, což je podobný název, ale jiný obsah kurzu. Ty kurzy jsou opravdu hodně jiné. Já jsem nedávno od jednoho páru četla zpětnou vazbu, že si koupili oba a říkali si, jakože to bude třeba podobný, a zjistili, že ne. Že ten každý kurz je úplně jiný a že je oba dva chtějí a potřebujou. A když mluvím o Tajemství lásky plného vztahu, a tak zmíním ještě kurz Znovu zrození sexuality, což je taky online kurz. A tyhle dva poslední, Láskyplný vztah a Znovu zrození sexuality, dnešním dnem vstupují do speciální valentýnské akce, kdy právě některé programy, které si týkají zejména vztahů a partnerství, tak jsme dali za výhodnější cenu. Takže to pak najdete i na mém webu denisapalečková.cz. Já nás takhle ještě přiblížím, ať jsme víc vidět o něco, ať nás máte trošku víc blízka. Pro muže zopakuju Richardův mužský Sraz hustých mužů, kde není jenom Richard, ale dalších několik lektorů a i z pohledu, jsem tam i já, ale já tam budu tentokrát vysílat na dálku, ale i já muže tam budu učit o ženách a sexualitě. A současně musím říct, že je to kurz, který opravdu muže posiluje, vystřeďuje, nepochybně zatraktivňuje pro ženy, když to zmíním takhle z té druhé stránky. A současně z pohledu muže je to prostě kurz, který vás vede k vaší vnitřní síle, k vašemu vnitřnímu klidu, což je zase určitě něco, co zužitkujete, jak ve vztazích se ženou, tak celkově ve svém životě. Takže to jsou takové naše pozvánky. Já vám to tady ještě malinko proklikám, když byste přemýšleli, co a jak, co jste tady zaslechli. 13.3. budeme vysílat přepis limbického otisku, což je online živé vysílání, taky přes Zoom. Je to 5-hodinový mini workshop s vedenou meditací a je to taková transformační zkušenost, která vám pomáhá uzdravovat různý i řekněme, ne úplně ideální zkušenosti z vašeho dětství a dospívání, ale není to tak, že bychom se hrabali v nějakých vašich traumatech a traumátkách, ale naopak vám dáváme vaši sílu tvořit svoji realitu. Je to moc krásná zkušenost, která taky pomáhá i měnit vztahy k lepšímu. Tady pak máme živé retreaty pro páry na Váňově statku. Jeden začíná už za pár dní, můžete se ještě zapojit, protože se nám tam i pár lidí na poslední chvíli odhlašuje. A online, virtuální retreat pro páry, který můžete sledovat z domova nebo odkudkoliv, kde se zrovna nacházíte. Tak vám tady nakliknu Tajemství lásky plného vztahu, o kterém jsem mluvila, Znovu zrození sexuality, Láska je tvůj zdroj. No a na některé z těch programů, o kterých mluvím, najdete i na mém webu denisapalečková.cz valentýnské slevy. Takže úplně ze srdce vás zvu a zveme, abyste, pokud vás to, co říkáme, inspiruje, pokud vám to nějakým způsobem rezonuje, pokud vám to dává smysl a měli byste chutit dál, zůstat nejenom u inspirace sledováním, což je velmi hodnotná inspirace a hluboká, a pokud budete mít chuť jít dál, tak s námi pojďte dál na některou z těch cest. A současně, pokud budete chtít pokračovat i v tomhle typu sledování, tak my plánujeme, že se pro vás takhle budeme vysílat opět za měsíc, vždycky na začátku měsíce. Takže se můžete těšit i na další takovéhle vysílání a odpovědi na otázky, zejména na téma partnerství a intimity.
Richarde, máš nějaké závěrečné slovo? Já vím, ty už musíš jít. Ne, mě to baví, ale nějak jsem si to napálil jinak. Takže mějte se hezky, určitě se s váma rádi uvidíme. Přijďte na cokoliv, přihlašte se na cokoliv, budeme moc rádi. Doufám, že jsme vás inspirovali. A já tě tady odstraním, aby si mohl běžet. A s vámi se taky rozloučím. Děkuji za dnešní sledování. Řada z vás se díváte od začátku do konce a i v chatu vidím, že s řadou z vás se známe i osobně, což je pro nás byť na dálku virtuální, ale i hezký setkání, že se takhle můžeme potkat. A někdo jste se ptali, jestli k tomuhle bude záznam. Tohle poběží i ze záznamu, takže to najdete na mém veřejném Facebooku Denisa Říha Palečková a najdete to i na mém YouTube kanálu Denisa Říha Palečková. Můžete to sdílet mezi své kamarády, mezi své partnery, pokud si říkáte, že je tady něco, co by měli slyšet a bylo by jim to užitečné. A je to dlouhé vysílání, takže si ho můžete i pustit, pokud jste nestihli nějakou jeho část nebo se k tomu budete chtít znovu vrátit. Tak já vám moc děkuju za vaši pozornost. Přeju vám, abyste se nejenom v roce vodního tygra měli krásně, aby vám kvetla láska, aby vám kvetla vášeň vztahová i životní, abyste se radovali ze života a zažívali ho tím nejkrásnějším možným způsobem. Mějte se nádherně a budu se těšit zase na nějaké setkání, ať už virtuální, anebo třeba i naživo. A na závěr nám tady pustím nějakou znělku, tady ten můj streamovací nástroj se zlepšil a umí teď i background music. Tak to je taková rozlučková background music. A ještě jednou i moc poděkuju Zuzce a Honzovi, že se to s námi dnes taky potkali a podělili o svoje zkušenosti. Mějte se krásně. Ahoj.